Hezký večer, tady Zdeněk Steiner. Já vás vítám u dnešního webináře, který je na téma Facebook. A to téma toho webináře je, jak získat 1000 fanoušků. Takže my vám tady s mým hostem Martinem Mažárem dneska večer představíme ty základní strategie, jak vlastně získávat fanoušky na Facebooku, jak na tom Facebooku začít vydělávat peníze. A naučíme vás taky základy, podíváme se na úplný začátek, jak vlastně začít na tom Facebooku, co dělat, co nedělat, na co se zaměřit a jak prostě začít správně. Takže platí, co jsem vám psal do toho e-mailu, že bych rozhodně nezačínal s Facebookem, dokud se nepodíváte tady na ten webinář, protože já jsem si poměrně jistý, že my vám tady řekneme úplně všechno, co potřebujete k tomu, abyste nastartovali vaši kariéru na Facebooku a vlastně si z toho Facebooku udělali takového dokonalého zaměstnance, který za vás bude komunikovat, budovat důvěru a přivádět vám vlastně nový zákazníky a nový kontakty. Takže já tady vítám dnešního hosta. Martine, zdravím tě. Krásný večer, Zdeněk. Pozdravujem všetkých. Martin je expertem na Facebook a já, když se podívám na Martinovy profily, jako že jich má několik, tak těch fanoušků tam má opravdu několika násobně víc než já sám. Takže mám tady člověka, který je opravdu je specialista a tomu, co dělá, tak rozumí. Dostanete ty informace opravdu od člověka z praxe, protože Martin je jeden z mála, který nejenom, že o tom Facebooku v zásadě ví úplně všechno, co potřebuje vlastně pro ten biznis, tak ty věci taky sám dělá a ono to je důležité, aby jste nebrali ty informace jenom od někoho, kdo to má, řekněme, teoreticky nastudovaný, nebo od lidí, kteří třeba se tady tomu věnují, ale sami to ve skutečnosti nedělají, protože to je obrovský rozdíl. Jenom něco dělat, řekněme, na kšeft a ta druhá věc, že to někdo dělá opravdu pro sebe. Je to úplně jiná zkušenost. Martine, co třeba... Co se týká tvé facebookové kariéry, tak jak to vlastně začalo, jak dlouho třeba máš ty profily, za jak dlouho jsi tam nastřádal ten počet fanoušků, kolem 8000 třeba na tom jednom profilu, jak dlouho to trvalo? No, já jsem začal před asi 3 rokmi a to bylo takým způsobem, že zbadal jsem, že to má můj konkurent. Takže já jsem se věnoval predaju a predajným technikám. A môj konkurent, ktorý sa venoval tiež predajom, tak si založil facebookovú stránku, tak hovorím, no musím si aj ja založiť facebookovú stránku, nemôžem zaostávať. Tak som založil facebookovú stránku a zpočiatku mi to veľmi nešlo. Potom bolo také obdobie, že konečne som sa to naučil po nejakom čase robiť. A začalo to veľmi dobre fungovať, keď som s tým začal pracovať, tak dokonca som dokázal za 3 mesiace zdvojnásobiť návštevnosť svojho webu vďaka Facebooku. Takže to bolo absolútne úžasné a potom prišiel znova taký úder od Facebooku a to je, že zmenil sa algoritmus, znížilo sa viditeľnosť tých príspevkov, kleslo to zasa dole a vtedy som začal uvažovať zasa nad iným spôsobom, ako využívať Facebook. A náhodou som prišiel k tomu, že som začal používať osobný profil, tak som zasa začal budovať osobný profil ešte na Facebooku, ktorý mi začal neuveriteľne fungovať. A potom som znova zase rozmýšľal, že ako dostať ľudí na web stránku, lebo ten Google mi až tak nefungoval. Tak som začal rozvíjať ešte aj facebookovú fanpage. Takže dneska fungujem na dvoch základných takých tých platformách facebookových a to je, že mám facebookový profil, ktorý mi úžasne funguje, kde mám 3500 fanúšikov alebo priateľov. A samozrejme všetkých nepoznám. A potom mám približne 9000-ovú fanpage, ktorú som vybudoval teda za tie 3 roky. No a okrem toho som ešte poskupoval ďalšie iné fanpage, takže mám teraz niekoľko tých fanpageov. Mám 10000-ovú fanpage, potom mám ďalšiu 4000-ovú fanpage, potom mám 2000-ovú fanpage. Takže mám toho proste hodne veľa. Kupujem častokrát také fanpage, ktoré sú tak na polomŕtve, lebo sa dajú kúpiť za veľmi lacný peniaz. A ja ich potom pomocou tých mojich techník, o ktorých sa aj tu budeme baviť, tak jednoducho oživujem. A vychádza to úžasne lacno a proste funguje to veľmi dobre. Takže toto je aký ten model. Takže tých fanpage mám naozaj, že hodne. Tak já ti děkuju na začátek. Já ještě řeknu dvě důležité věci. První důležitá věc, že můžete psát komentáře, jak hodně můžete začít už teď. Když by vás něco zajímalo, tak neváhejte napsat dolů do diskuze.
Na konci je jeden, kromě toho, že na ty komentáře budeme odpovídat, tak ještě na konci jednoho člověka vylosujeme a nebo možná to vyberu. Já chci, aby to bylo spravedlivý, nebo minule jsem losoval komentář a vylosoval jsem zrovna člověka, který tam napsal úplně lichotivý dotaz, tak dneska to uděláme jinak. Dneska nebudu posílat knížku někomu, kdo tady píše negativní komentáře, ale dneska to prostě vyberu já sám. A je to knížka Bohatý táta, chudý táta od Roberta T. Kiyosakiho. Vlastně tady tou knížkou začala moje podnikatelská kariéra. A někdy před těma 14 lety, kdy jsem ji četl poprvé. Možná jste ji četli, tak můžete si ji přečíst znovu, možná ji můžete někomu darovat. Takže pište komentáře, na konci vyberu jednoho člověka, který získává tady tu knížku. A pak ještě jedna věc, během večera máte možnost vstoupit do kurzu, který má Martin připravený, který se týká Facebooku. Možná spousta z vás už tady v tom kurzu je, sleduje bezplatný videa. Možná už pár lidí vstoupilo, nebo já vím, že pár lidí už do toho kurzu vstoupilo. Já vám ještě přibalím tři bonusy, ty bonusy najdete tady v pravém sloupci. Můžete si to přečíst, budeme se tomu věnovat za chvilku. Teďka pojďme na obsah, ať nezdržujeme čas. Já si nazdílím takhle obrazovku. Zdeněk, ještě jedna věc, že kniha bude aj odo mňa. Tak. Takže ja darujem jednu knihu, Zdeněk vylosuje, alebo teda vybere človeka, človek získa odo mňa knihu Moderné kmene od Seta Goodina, ktorý je jeden z najlepších marketérov. A človek, keď si tú knihu prečíta, tak pochopí, že ako dneska funguje biznis a možno aj to bude dôvod práve, prečo rozbehne svoju fanpage alebo svoj osobný profil tak, aby mu získaval klientov a budoval si tam svoj osobný kmen nasledovníkov. A knížku od Seta Goodina znám a pokud jste ji nečetli, tak si, pokud jste ji nečetli a dneska večer vás tady nevolosujem, tak tu knížku si určitě opatřete, protože to je něco, co musíte mít. Takže to nebude jedna knížka, ale budou to dvě knížky. Bohatý táta a Moderné kmeně od Seta Goodina a Martina Mažára. A určitě vám tam přidáme i nějaký vlastnoruční věnování, takže máte na co těšit. A pojďme na ten obsah, vlastně, který tady pro vás máme dneska večer připravený. My se tady dneska večer budeme bavit o čtyřech základních strategiích, jak na tom Facebooku získat prvních 1000 fanoušků. Já jsem tam stál, že těch prvních 1000 fanoušků je, řekněme, nejtěžších. A pokud tady tohle zvládnete a ovládnete ty strategie, jak těch 1000 fanoušků získat, tak pak už bude relativně snadný získat 5000, 10, 15 tisíc, protože ty strategie v zásadě už pak dál se nemění. Pokud zvládnete těch 1000, tak už pro vás nebude na jakýkoliv počet prostě nedosažitelný, pak už to zvládnete. Pokud třeba chcete mít první třeba 10, 50, 100, tak to řekněme zvládne v podstatě každý. Pokud prostě máte nějaký přátelé, znáte prostě pár lidí, každý zná pár desítek lidí, tak se vám to číslo bude rozrůstat tady do té míry docela rychle. Ale 1000 fanoušků už přece jenom není tak snadný, to už nezvládne každý. A pokud se podíváte na ty profily, prostě, který momentálně prostě fungují na Facebooku, tak těch 1000 fanoušků tam rozhodně už nemá úplně každý. Co nás tady dneska večer čeká? Budeme se bavit o tom, jak nejlépe začít s tím Facebookem. Co dělat na začátku, co třeba nikdy nedělat, jaké chyby jste se měli vyvarovat. Já třeba, když se dívám na Facebookové profily a prostě lidí, kteří takhle fungují veřejně, tak často je to až úplně zoufalý, co lidi tam dělají. Takže abyste věděli, jakým směrem se ubírat a prostě nedělat ty nejčastější chyby. Základní strategie přeměny Facebooku, dokonalý stroj na peníze, který podporuje ten váš biznis. O tom je vlastně Martinův program a to je vlastně to, co on učí, aby ten Facebook opravdu nebyl jenom na kýčový fotky, ale aby to byl váš zaměstnanec, který prostě za vás bude pracovat a hlavně bude to stroj, který vám bude vydělávat peníze, přivádět zákazníky, samozřejmě vydělávat, přinášet i tržby. A ukážu vám úplně jednoduše případovou studii, jak já jsem během 30 dnů získal těch prvních 100 a pak během 3 měsíců prvních 1000 fanoušků na Facebooku. Použil jsem jenom ty 4 strategie, o kterých tady bude řeč a který jsem neustále opakoval. A vlastně takhle to dělám dodnes. Už v podstatě nedělám nic jiného, než to, co jsem dělal na tom začátku ty první měsíce. Takže ještě na začátek. Vlastně vůbec proč mít ten facebookový profil? Ono prostě chcete, aby vás lidé našli. Ono čím víc budete vidět, tak tím lépe.
Facebook je prostě obrovská síť, tam ten počet uživatelů, možná vám to řekne přesně Martin za chvilku, je v podstatě obrovský a dneska už kdo není na Facebooku, tak jako kdyby ani nebyl. Když se říkalo, že kdo není na webu, tak neexistuje, dneska to stejný se říká o Facebooku. Takže prostě buďte tam vidět a čím víc míst budete mít na tom internetu pokrytý, tak tím to bude lepší. No, lidi se taky s váma chtějí spojit, je to prostě přirozená vlastnost tady těch lidí, takže to přátelení a sdružování a přidávání do skupin, tak je to normální vlastnost a proč nemít ten facebookový profil, aby vlastně tohle lidi, vaši fanoušci a zákazníci mohli udělat. Taky chcete, aby se o vás něco lidé dozvěděli. Prostě Facebook dneska už funguje svým způsobem jako vyhledávat zajímavých lidí. A když si chcete něco o někom zjistit, tak prostě jdete na Facebook a tam se podíváte, co ten člověk dělá, na čem zrovna pracuje. No a hlavně máte internetovou prezentaci, která vlastně do určité míry může být zcela zdarma. Samozřejmě Facebook funguje tam placená reklama, ale samotné založení a vedení toho profilu, tak prostě je, bylo a bude zdarma. Martina, já bych se chtěl zeptat tebe, třeba já mám spoustu klientů v rámci, ať už je to podnikání, máme velkou s oblečením, tak máme spoustu klientů v rámci tady té mody, ale mám spoustu klientů i napříč různými obory a hodně z nich Facebook vůbec neřeší. Ono je to dneska až prostě absurdní, ale spousta mých klientů, já se nebojím říct, že to je většina, tak facebookový profil vlastně vůbec nemá. Tak jaký máš třeba ty zkušenosti? Jestli bys třeba něco k tomu doplnil, proč vlastně ten Facebook mít a jestli seš teda jako velký zastánce toho, nejenom, že tomu Facebooku rozumíš, ale jestli si myslíš, že ten facebookový profil je tady opravdu pro každýho a může na tom každý člověk bez ohledu na to, v jakém je biznesu vydělat. No, realita je taká, že Slovensko má 5 milionů obyvatelů a z toho 2 miliony lidí jsou na Facebooku, takže už skoro polovica. Veľa ľudí tam ešte nie, ale veľa ľudí tam je. V Českej republike, Česká republika má koľko obyvateľov? 10,5 miliónu. 10,5 milióna a viac ako 4 milióny Čechov už je na Facebooku. A toto je číslo, ktoré je staré rok, takže to číslo je ďaleko väčšie. Takže už je tam takmer každý človek a väčšinou ľudia hovoria, že no tam sú len mladí ľudia, že tam nie sú práve tí starí. No a realita je taká, keď sa pozriem do analytiky svojho webu, z tej fanpage, tak zistím, že áno, sú tam aj mladí ľudia, ale je tam aj cieľová skupina tých našich potenciálnych klientov, ktorí najviac kúpujú. A keď som si pozrel, že ľudí, ktorí sú od 25 rokov do 65 rokov, teda tá cieľová skupina, ktorá naozaj robí, tak je to 91% ľudí. Zvyšných 9% sú proste tí mladí. To je ľudia, ktorí sú akoby na tej mojej fanpage. A toto je len taká nejaká malá vzorka na 9000 ľuďoch, ktorá hovorí o tom, že naozaj tí mladí už sú tam není. Tí mladí dneska sú už na iných sociálnych sieťach. A napríklad na takom Snapchate, lebo oni zistili, že už ich rodičia sú na Facebookoch, takže oni už prešli na iné sociálne siete, tí mladí. Takže na Facebooku sú už naozaj tí ľudia, ktorí majú tie peniaze, ktorí proste kupujú a tá dobrá cieľová skupina. Takže tento sa zameriava na tých mladých, tak odporúčam, aby išiel na iné sociálne siete. A samozrejme môže byť aj na Facebooku, ale tí mladí sú už úplne niekde inde teraz. Takže Facebook je z tohto pohľadu veľmi, veľmi dobrý. A najväčšiu výhodu, ktorú ja považujem u Facebooku, je tá, že ja nekomunikujem jeden na jedného, ale komunikujem jeden na veľký počet ľudí. Takže napríklad, ja mám 9000-ovú fanpage, to znamená, mám tam 9000 fanúšikov a ja keď pridám jeden príspevok, tak to vidí to, ja neviem, 2000 ľudí. Čo je na tom úžasné, ja teraz nazdielam obrazovku a ukážem reálne čísla, aby to všetci videli. Takže už vidíte moju obrazovku. No a keď sa pozriete na túto moju fanpage, tak tuto v pravom rohu vidíte dosah príspevkov. Takže mojich 9000 fanúšikov, ktorých mám, mi pomohli k tomu, aby moje príspevky a o mne sa dozvedelo
44 104 ľudí za jeden týždeň. Je to neuveriteľné číslo. Keď sa nad tým zamyslíte, tak mnohí ľudia platia veľa peňazí za reklamu v nejakých novinách, časopisoch, billboardoch, aby to videlo proste veľa ľudí. A ja na Facebooku zdarma mám dosah 44 104 ľudí. Zadarmo. Takže toto je dôvod, prečo ja Facebook mám veľmi rád a prečo ho proste veľmi obľubujem. Lebo tá komunikácia jeden voči ostatným a navyše je to zadarmo. Martine, a třeba já dostávám takové argumenty, že mi lidi říkají, že prostě pro ten jejich business ten Facebook se nehodí. A ať už jsou to lidi, kteří třeba, já nevím, pracují jako třeba finanční poradci, ať už jsou to lidi, kteří mají nějakou obchodní činnost a prodávají třeba oblečení, nebo prodávají třeba elektroniku, nebo mají třeba autoservis a prostě oni mi říkají, ale pro nás to není ten Facebook, my prostě jako to nepotřebujeme, nehodí se to k našemu biznesu. Tak dostáváš třeba taky od tvých klientů takový argumenty, že pro ten jejich biznis ten Facebook jednoduše není a je to tak opravdu, že pro určitý biznis je prostě ten Facebook a jako se nehodí absolutně? No já si myslím, že Facebook je absolutně pre každého, lebo vždy nakupují ľudia. A naším cieľom je byť v kontakte s ľuďmi. To je jedno, že či ste veľká nadnárodná firma, vždycky tam kupuje nejaký človek, ktorý je vo vnútri tej firmy. A v čom je dobrý ten Facebook je, že ja môžem s tým človekom komunikovať a budovať si treba aj nejakú známosť. Takže v tomto je to akoby veľmi, veľmi dobré, že sa len pripomínam. A pre mňa Facebook v čom je úžasný, aj práve aj pre tých malých podnikateľov, že keď sa pozriem do minulosti, tak v minulosti to bolo o tom, že také veľké firmy ako Coca-Cola, oni robili to, že platili si drahú reklamu v televízii, aby jednoducho boli stále vidieť. A potom, keď človek dostal smet, tak, alebo zbadal niekde v tom regáli tak, a chcel si vybrať nejakú kolu, tak šáhol po tej Coca-Cola. A oni to práve kvôli tomu robili, aby mali známosť toho svojho produktu, známosť tej svojej značky. Lebo keď človek sa nevie rozhodnúť, tak väčšinou si vybere to, čo mu je známejšie. No a teraz je toto dostupné aj pre bežných ľudí, napríklad pre bežného finančného poradcu, realitného makléra, alebo aj pre kozmetičku, ktorá môže si takto budovať známosť vo svojom okolí. Ale je to prístupné aj pre malú firmu, ktorá nemá veľké peniaze na to, aby mohla investovať veľa peňazí do reklamy. Jednoducho môže byť na Facebooku, môže tam byť zdarma a môže dávať ľuďom vo svojom okolí vedieť, čo robia a ako môžu ľuďom pomôcť. A potom oni, keď budú potrebovať ich služby, tak jednoducho je vyššia pravdepodobnosť, že sa im ozvú sami. Nehovoriac o tom, že na Facebooku existuje super lacná reklama. Takže preto to ja Facebook odporúčam každému asi. Naozaj, naozaj každému od malého obchodníčka alebo od malého živnostníčka až po niekde, až po veľkú firmu. Tak skvělý. A já jsem se díval teďka, jestli nám tady chodí nějaký komentáře, tak pište nám ty komentáře. My jsme tady nechali jenom facebookovou diskuzi, takže musíte mít Facebook, abyste mohli dneska večer napsat komentář. A pokud někdo možná nemá, tak je to je třeba důvod, proč si to založit, můžete to udělat dneska. A ten... možná jedna vlastnost na tom Facebooku, proč je dobré na Facebooku, že se to šíří virálně. To znamená, že keď vy napríklad komentujete túto našu diskusiu, túto, tak sa to zobrazí vo vašom profile a vidia to vaši známi. A tým pádom to môže pritiahnuť viacej ľudí sem na webinár, ale taktiež napríklad, keď to budete robiť vy, tak k vašej značke, k vašim produktom a podobne. Takže v tomto je to veľmi, veľmi dobrá vec. No a potom ešte existujú iné fičuroviny, a to napríklad to, že dá sa využiť Facebook na to, aby sme sa starali o našich klientov. Napríklad, že si vytvoríte privátnu facebookovú skupinu, kde tí ľudia budú medzi sebou komunikovať a vy budete s nimi komunikovať. Ako my to bežne robíme, napríklad viem, že to robí aj Zdeněk so svojimi obchodnými partnermi, ktorí mu pomáhajú predávať jeho produkty trebárs. Ale verím, že to napríklad robíš aj so svojimi klientami, že tvoji klienti majú nejakú platformu, kde si môžu vymieňať skúsenosti a častokrát je to na Facebooku. Takže tých možností, čo Facebook prináša, je strašne veľa, len to treba začať využívať.
Já si teda zoberem tvoje slova a ty často hovoríš, že to se tak napákuje, tak právě ten Facebook to se tak napákuje. Je to prostě úžasná věc. Je to tak a když si třeba Martě mluvil o těch vzdělávacích kurzech, tak bez Facebooku by to šlo jenom velmi těžce. A vůbec kampaně, a ty kampaně můžete využít nejenom pro prodej online vzdělávacích kurzů, ale můžete využít v podstatě pro cokoliv. A tak ten Facebook, tam je obrovská síla a ty kampaně se takhle šíří virálně právě díky tomu Facebooku. Tam není nic jiného, co by to šířilo líp. Ty kampaně mají takový dosah právě díky tomu Facebooku. Takže pokud třeba bychom se vrátili zpátky v čase před 3-4 rokama, kdy Facebook v Česku ještě prostě nebyl na takové úrovni, nemělo a nepoužívalo ho tolik lidí, tak tyhle věci prostě jednou už nebyly možné. Tak prostě zdarma jsme dostali všichni obrovskou zbraň do ruky, zbraň, o které se marketérům z 90. let ani nesnilo, tak prostě toho využijeme. Já na Martina mám teďka otázku, jak vůbec začít s tím Facebookem, jestli mít založený soukromý nebo veřejný profil. A než nám Martin odpoví, tak já tady jenom ukážu zase pár věcí, jak to vidím vlastně já z mýho pohledu. Já jsem tady sepsal spíš základní věci, čím se vyznačuje ten soukromý profil a veřejný, protože na Facebooku vlastně si můžete založit dva základní typy těch účtů. Buď máte klasický soukromý účet, kde máte prostě svý přátelé, anebo pak veřejný profil, kde to funguje trošku jinak. Martin vám o tom za chvilku řekne víc. A já jenom jsem tady chtěl říct, jaký jsou vlastně základní rozdíly mezi tady těma dvěma typama účtů. Vlastně platí, že na tom soukromém účtu, tak jste limitováni tím počtem přátel. Tam vlastně 5000 přátel, ale i to neznamená, že pak dál už je tam nějaký strop a prostě nemůžou vás lidi sledovat, nemusí přidávat. I pak lze přidávat ty lidi, akorát přidávají se tam jako takzvaní followři, lidi, kteří prostě následují, sledují ten váš profil. Ten veřejný profil, který na první pohled v zásadě vypadá v zásadě úplně stejně, tak tam žádný limit v podstatě není, můžete těch fanoušků tam mít, kolik chcete. Soukromý účet, na druhou stranu, zase má prokazatelně lepší výsledky než ten veřejný profil, že to dosah, to znamená, vlastně kolik lidí ty komentáře vidí, ať už jsou to komentáře, mnohem víc lidí se do toho vlastně zapojuje. A pak je to sdílení, ty výsledky celkově prostě jsou daleko lepší. Martin to tady ukazoval vlastně na tom svým profilu. A já můžu říct, že používám v podstatě oba dva profily, jak ten soukromý, tak ten veřejný. A jako z mýho pohledu jednoznačně soukromý funguje tady v tom směru líp. A pak platí, že na tom soukromém účtu, tak musíte ty fanoušky vlastně schvalovat ručně. To znamená, lidi si vás přidají do přátel, pošlou vám žádost, vy to vlastně schválíte. Ale zase, co na tom soukromém účtu můžete využít jako velkou výhodu, tak je vlastně segmentace tady těch přátel. Můžete si je rozdělit do několika skupin. A to doufám, že Martin zmíní, protože Martin tady s ním pracuje velmi dobře a já to považuji prostě za velkou výhodu tady toho soukromého profilu. A vůbec v internetovém marketingu jedno z těch základních slov a vůbec nejdůležitějších věcí, která se teďka skloňuje, tak je vlastně segmentace. To znamená, že máte svý zákazníky nebo skupiny lidí a neposíláte všem stejné informace, ale posíláte jenom ty informace, které jsou pro tu cílovou skupinu vlastně nejvhodnější. A další věc, na soukromém účtu nemůžete udělit práva druhé osobě, která vlastně ten váš profil spravuje. Takže pokud se rozhodnete založit soukromý účet, tak pak, když si najdete někoho na tu zprávu, tak vlastně musí dostat ty vaše přihlašovací údaje. Nejde to udělat, nejde tam přidělit ten statut toho správce. A poslední věc, na tom soukromém účtu bohužel nelze nastavit nějaký zpoždění zveřejnění příspěvku. Já třeba na svém veřejném profilu, vlastně když tam vlastně dávám, přidávám nové příspěvky, tak tam mám takzvané opoždění zveřejnění, že si můžu na týden dopředu vlastně nastavit, jaký obsah se tam bude zveřejňovat, případně i na tom veřejném profilu vlastně to datum toho příspěvku dá do minulosti, jako kdyby se ten příspěvek zveřejnil už třeba dva dny dozadu. Nevím, proč by to někdo dělal, ale ta možnost tam je. Takže nejsou tam tady ty pokročilé vlastnosti zveřejňování těch příspěvků. Co ty, Martine, co preferuješ ty vlastně založit? Ten soukromý profil, veřejný profil, já si myslím, že to je
jedna z těch prvních věcí, kterou lidi na začátku řeší, a já musím říct, že jsem to sám taky hodně řešil, jestli se mám vydat tím směrem nebo tím směrem. Jak to máš třeba ty? No, u mě to bylo tak, že kedysi byly velmi dobré právě tě verejné profily, to znamená mať svou fanpage, tu facebookovou stránku, to bylo velmi, velmi dobré. Úžasně to fungovalo. A mě vtedy, jako náhle jsem začal využívat, tak tam byly velmi velké dosahy. Že bylo velmi, pridali ste príspevok, videlo to veľa ľudí. A potom sa ten algoritmus trošku zmenil. A dneska je to tak, že v priemere, keď pridáte príspevok, tak to vidí 6% ľudí. Tá realita je taká, že keď máte 100 fanúšikov na verejnom profile, tak v priemere to vidí 6% ľudí, to sú 6 ľudia. Takže ten dosah je akýby nižší. Samozrejme, musí sa dá navýšiť, pokiaľ s tým facebookovým profilom viete pracovať. Takže ja mám napríklad dosahy, priemerný môj dosah je, že mám 9000 fanúšikov a vidí to priemerne 1500 ľudí, takže je to niekde, dajme tomu, na úrovni 15% alebo 20%. Čo je už celkom slušné, takže ide aj toto navýšiť. V tomto smere je ďaleko lepší ten osobný profil na Facebooku, lebo tam, keď prijete príspevok, tak to vidí naozaj veľká masa ľudí. No, preto ja na začiatku odporúčam ľuďom, pokiaľ ste nejaký malý živnostník alebo malý podnikateľ, kde váš biznis je založený na vašej osobe a predávate najmä ľuďom vo vašom okolí, tak je lepšie začať práve s osobným profilom. A to znamená, že občas aj tam dávať o sebe vedieť, čo robíte. Ale to neznamená, že teraz začnem tam jedno za druhým dávať biznisové príspevky z môjho oboru, lebo tým len naštvem všetkých tých svojich kamarátov. Ale len občas tam vpasovať trošička tú odbornú vec, aby sa tí ľudia v mojom okolí dozvedeli, že čo robím. Takže veľmi dobré je to napríklad pre finančných poradcov, realitných maklérov, začať využívať ten osobný profil, lebo oni majú tú sieť tých ľudí, ktorí od nich kupujú, sú to práve tí najbližší, tých, možno tých 200 ľudí alebo 300 ľudí, tých priateľov, a potom tí priatelia priateľov, čo je teoreticky okolo 40 000 ľudí. Takže tuto je napríklad dobre začať týmto, alebo pre stolára to môže byť dobré, alebo pre nejakého kauča. Takže človek, ktorý, kde sú potenciálni klienti bežní ľudia, môžu to byť ľudia z okolia, tak je dobre začať práve s týmto osobným profilom. Alebo má ďaleko vyššiu výkonnosť. Ja som robil na to prípadovú štúdiu a pozrel som sa na to, že ako to funguje v tých osobných profiloch, keď pridám nejaký príspevok, a ako to funguje, keď to pridám na ten verejný profil, na ten biznisový. A ja to tu mám spísané, mám to napísané v jednom článku. A robil som to len nedávno, keď som mal 8600 fanúšikov na verejnom profile, a mal som 2917 priateľov. Pridal som ten istý príspevok. Ten príspevok bol o tom, aby ľudia komentovali. Som ich vyzýval ku komentárom. No a realita bola taká, že na tej fanpage, teda na tom verejnom profile, do jednej hodiny to získalo 10 komentárov a do jednej hodiny na osobnom profile to získalo 48 komentárov. Takže takmer 5-násobne viacej. Celkovo na tom verejnom profile to získalo 13 komentárov za celý čas. To znamená, že už po prvej hodine tam akoby vyhasol, že ľudia to už jednoducho nevideli. Ten status na tom verejnom profile. Ale ten status na tom osobnom profile ďalej fungoval niekoľko hodín a tam získal som 117 komentárov, takže ja neviem, to je 8-násobne viacej, alebo 9-násobne viac, než na tom verejnom profile. A to nehovorí o tom, že tu mám iba 3000 fanúšikov a tam som mal takmer 9000 fanúšikov. Takže preto je dobre začať práve s tým osobným profilom, lebo dá to menej roboty, ale tie dosahy sú ďaleko väčšie. Ale na druhej strane, keď už to človek myslí vážne, a chce sa tomu Facebooku venovať, tak je dobré možno sa potom časom posunúť na ten vyšší level a začať využívať ten verejný profil, tú fanpage a začať aj tam trošku pracovať, lebo aj tá fanpage, ako hovoril Zdeněk, má proste veľa výhod.
A napríklad to výhodou je reklama, alebo sú tam presne štatistiky, že viete, koľko ľudí to videlo, čo sa tým ľuďom páči. A je tam fakt, že aj tam sú tie výhody, takže pre mňa to, čo odporúčam, pokiaľ sa taký ten malý začínajúci podnikateľ, tak začať s osobným profilom a potom prejsť aj na tú firemnú fanpage, alebo teda ten verejný profil. Lebo každé z nich má proste svoje výhody. Zdeněk, nepočujem ťa. Mě ťa počuť. Připomínám jenom, že ať píšete vaše komentáře, kromě toho, že na ně budeme odpovídat, tak taky jeden z vás získává knížku Bohatý táta, chudý táta a knížku od Seta Godina, kterou teďka ukazuje Martin. Takže nám pište, vidím, že už nějaký komentáře tady chodí, tak pište dál a za chvilku si dáme čas a na ty komentáře se podíváme. Napište třeba vy, jak vy používáte Facebook v tom vašem podnikání. Napište, jestli ho třeba využíváte, nebo jestli ho třeba nevyužíváte vůbec. Jaký obsah třeba tam dáváte na ten Facebook? Co vás tam třeba trápí? Možná nemáte takovou úspěšnost těch příspěvků, tak nám o tom napište víc a my vám zkusíme poradit, tak aby to vaše, ta vaše facebooková prezentace se vám rozběhla a měli jste tam co nevidět minimálně těch 1000 nebo spíš 8000 fanoušků. My se tady podíváme na další věci, co vlastně dělat na tom Facebooku, jak se tam pohybovat. Já jsem tady připravil základní 4 věci, které třeba prostě dělám na tom Facebooku já a tohle byste mohli dělat v pohodě taky. Tady ty 4 věci prostě fungují nejlépe. Ta první věc je prostě dávat hodnotné informace, věci, které vlastně pomáhají lidem mít lepší a silnější biznis. Dneska, ať už se podíváme na marketing z jakéhokoliv pohledu, tak dneska už nefungují různé prodejní nabídky, no, výzvy k nějaké akci a tamhle si nakupte, tamhle máme nový zboží nebo máme super produkty teďka u nás ve firmě. Tohle prostě lidi nebaví číst a na tom Facebooku bych řekl, že jsou na to ještě daleko více ti lidé hákliví. Takže aspoň mně se osvědčilo tyhle věci tam v podstatě vůbec nedávat nebo úplně minimálně. Takže spíš sdílejte věci, které prostě pomáhají lidem mít silnější biznis, pomáhajte jim dostat prostě se dál. Vždycky tam máte nějaký cílovou skupinu, která prostě, která vás sleduje, protože něčemu rozumíte, máte zkušenosti a můžete jim nějak pomoct. Tak díky tady tomu Facebooku prostě pomáhajte lidem. Tohle je nejlepší strategie vůbec, jakou můžete použít. A nejenom na tom Facebooku. Můžete tam publikovat fotografie, videa, citáty. Tohle jsou věci, které třeba dávám na Facebook já sám. Pokud vyfotím něco zajímavého, jsem třeba na nějaké akci, semináři, tak tam pošlu fotografie a vidím nějakou inspiraci, kterou si myslím, že by měli vidět i prostě mý fanoušci nebo lidi, kteří sledují ten můj facebookový profil, tak to tam prostě vložím. A točím videa, hlavně vzdělávací videa, kde prostě předávám zase určitý know-how. A dávám tam citáty. Citáty vůbec jsou jedna z nejlepších věcí, kterou vlastně lidi na Facebooku prostě mají rádi a sledujou a lajkujou. A pak další věc je publikovat tam odkazy na vlastní web nebo blog. A píšu pravidelně, vrátil jsem se k tomu i na doporučení vlastně Martinovo, kdy jsem před asi několika lety, před třemi lety jsem psal vlastně blog Šťastný a bohatý CZ. A ten blog už teďka nefunguje, psal jsem ho asi 2,5 roku, je tam hromada článků, ale z nějakého důvodu už jsem od toho opustil, ale po pár měsících měl jsem tam nějakou přestávku, jsem to zase nastartoval a najdete mě na blogu bizblog.cz, kde teďka nově od ledna, od začátku ledna vedu vlastně blog o podnikání, marketingu, prodeji. A vlastně v momentě, kdy se zveřejní nový článek, tak to sdílím vlastně na tom svým facebookovém profilu a je to velmi dobrá věc, kterou tam můžete dát. A pak sdílet všechny významné události, které máte, ať už jsou ty semináře, kde jste byli, různé akce, školení, samozřejmě taky akce, které třeba sami pořádáte na tom Facebooku, je spousta takových pokročilých funkcí, kde můžete vytvořit událost. I to může být, ať už je to online nebo offline, může to být živý seminář,
vytvoříte událost, dáte tam datum, dáte tam všechny informace, odkaz třeba na koupi lístku, všechny ty fanoušky vlastně můžete na ten profil pozvat, na to událost vlastně pozvat. Oni můžou pak zakliknout, jestli přijdou nebo nepřijdou, tohle je taky velmi dobrá vlastně vlastnost toho Facebooku. Podíváme se na Martina. Co ty, Martine, třeba doporučuješ dělat vlastně na tom Facebooku, když třeba máš klienty, kteří jsou na tom úplným začátku a vlastně rozjíždějí tu svoji facebookovou kariéru, tak co jsou nějaký z těch prvních věcí, prvních kroků, které doporučuješ dělat? Takže já bych sem rozlišil, že či se jedná o osobný profil, alebo ten verejný profil. Pokiaľ osobný profil chcem využívať na biznis, tak tam je tá základná vec, ktorú by mal človek dodržovať, že mal by ten osobný profil stále zostať viac osobný. To znamená, že môžem tam pridávať tie biznisové príspevky, ale malo by to byť všetko s mierou, lebo tam mám priateľov a nikomu z priateľov sa nepáči, pokiaľ stále by som mu tam dával príspevky, on by stále videl tie isté príspevky biznisové. Vtedy pôsobí tak veľmi agresívne, nátlakovo a dokonca Facebook má na to ten svoj algoritmus, to, jak ten Facebook funguje, že pokiaľ ja budem dávať stále takéto tie biznisové príspevky na ten osobný profil na Facebooku a ľuďom sa to nebude páčiť, tak ten Facebook to vyhodnotí tak, že keď tí ľudia na to neklikajú, nelajkujú, nekomentujú, tak jednoducho postupom času tým, ktorí nelajkujú, nekomentujú, neklikajú, tak tým to prestane zobrazovať. A ten profil umrie. Takže tam, čo je kľúčové na tom osobnom profile, dávať tie biznisové príspevky, aby sme dali vedieť, čo robíme a získavali klientov, ale väčšina tých príspevkov by mala byť taká osobná. To znamená, že aha, som tu niekde, odfotím sa, pozdielam trebárs, nejaký film, ktorý sa mi páči, alebo dám tam možno nejaký vtip. Proste to, čo tam človek bežne dáva. Akurát občas medzi to treba premiešať takéto niečo biznisové. Ten pomer ideálny je 80 na 20. 80 by mali byť tie veci, ktoré sú tie osobné a 20% je biznisové. Občas to samozrejme môže byť aj trošku viac do toho biznisu, ale aby to človek hlavne nepreháňal. Takže, ale čo sa týka toho verejného profilu, tak to už je iná kapitola. Pokiaľ človek mi dá páči sa mi, tak ako keby sa prihlási k tomu, že chce odo mňa viacej biznisových príspevkov. No a tam už idem len do tých biznisových príspevkov. A tam, ako si ty hovoril, je dobre dávať nejaké fotky, dobre dávať videá. Teraz veľmi dobre fungujú videá. Facebook to robí tak, že videám dáva prednosť. Takže tie majú ďaleko väčší dosah a vidí ich ďaleko viacej ľudí, ako keď pridáte nejaký obrázok alebo textový status. No a u tohto je veľmi dobrá finta, ktorú si mnohí neuvedomujú, tak existujú dva základné typy príspevkov, ktoré treba dávať na Facebook. Prvé, tie príspevky sú také, ktoré sa páčia tým ľuďom, ktorí sú tam fanúšikovia. Takže napríklad u mňa je to, že ja dávam veľa citátov, lebo viem, že citáty sú to, čo ľudia lajkujú. A ja potrebujem dať to, aby som tých ľudí zabavil, a aby mi dali veľa lajkov a veľa komentárov. Preto napríklad hodím nejakú súťaž, kde poviem ľuďom, aby komentovali. A aby sa jednoducho zapojili. Lebo ten Facebook funguje tým spôsobom, že tým ľuďom, ktorí komentujú, lajkujú, zdieľajú, tak tým potom zobrazuje aj tie moje ďalšie príspevky. Takže cieľom tej jednej skupiny mojich príspevkov je, aby som vyvolal čo najväčšie reakcie ľudí. A potom mám druhý typ príspevkov, a to sú tie príspevky, ktorých cieľom je buď predávať, alebo dostať tých ľudí na môj web, kde im predávam. Takže to sú napríklad články, kde dávam odkazy. Tie články nemajú nikdy toľko veľa lajkov ako nejaký citát alebo ako nejaká súťaž, ale ich cieľom je dostať ľudí na môj web, lebo to je moja predajňa, kde predávam. Takže dva druhy príspevkov. Príspevky na to, aby sa ľudia zabavili, aby sme boli s nimi v neustálom kontakte, aby dávali lajky, komentovali a zdieľali. A potom tie príspevky, ktoré tam chcem naozaj mať, a to sú napríklad tie odkazy na moje články alebo nejaký status, v ktorom predávam. Ale nepredávam tam príliš veľa, snažím sa predávať viacej na webe. Takže tých ľudí cez články posielam trebárs na svoj web. Takže takto to treba akoby robiť.
a budete mať veľa fanúšikov, bude vám počet fanúšikov veľmi rásť a zároveň budete aj hodne predávať. Tak ja napríklad... Mám takú skúsenosť. Takže ja mám takú skúsenosť, že napríklad pridám článok o telefonovaní klientom a zrazu v ten deň mi príde objednávka na školenie telefonovania. Prečo? Lebo tí ľudia klikli na ten odkaz na Facebooku, prišli na môj web, tam som zbudil dôveru a zrazu kúpili. A takto to funguje takmer u každého. Já bych tam, mě tady napadla jedna taková věc, že hodně lidí říká v marketingu, že vlastně obsah je král, že je potřeba mít prostě hodnotný obsah, ale ona to už není tak docela pravda. Tam je důležité jiný slovo a to jiný slovo se jmenuje kontext. Že vlastně vy si připravíte určitý příspěvky v určitým, řekněme, slovosledu. Tím, že Martin třeba má kurz o telefonování, může k tomu může vytvořit citát, může pak dva dny na to napsat článek třeba o tom telefonování, může to podpořit třeba nějakým videem zdarma, který tam taky vloží a pak vlastně nasměruje lidi na ten kurz o telefonování. Takže ten kontext, vlastně dávat ty příspěvky s určitým rozmyslem a strategicky, tak aby to šlo, řekněme, v nějaké návaznosti jeden za druhým. Nedávat příspěvek každý prostě jiný, ale pracovat s tím v určitým, řekněme, procesu, protože marketing, všechno je to v procesu. No, kludně to může být o tom, že najprv pridáte otázku, že já například ohledně telefonování pridám otázku, čo je pre vás najťažšie pri telefonovaní? Takže ľudia mi tam začnú komentovať. Otázky veľmi dobre fungujú na to, aby ste získali veľa komentárov. Potom, ako hovoril Zdeněk, môžem hodiť nejakú jednu radu, ktorú dám vo forme nejakého obrázku, kde to bude napísané v texte. No a potom, znova za dva dní, trebárs pridám odkaz na článok. Takže aj takto to môže fungovať. Potom veľmi dobrý tip, ktorý je a ktorý som si uvedomil až neskoro, čo môžem robiť, je, že môžem napríklad zdieľať ten istý príspevok aj o dva mesiace neskoršie. Lebo ten Facebook funguje tak, že to nevidia všetci ľudia. Vidí to len vždy nejaká časť tých ľudí. Takže keď ho zopakujem za dva mesiace, to je úplne v poriadku. V inom čase ho dám a znova to vidia to ďalší ľudia. Takže kľudne to môžeme ešte viacej recyklovať. Tak skvělý, já bych to proložil, Martine, otázkou. Mám tady na tebe otázku od člověka, který se podepsal brýleshop.sk. A teď se stane taková zvláštní věc, že já to budu překládat do češtiny a ty zase to budeš překládat do slovenštiny. Dobrý večer. Na firemním profilu je problém ten, že tam není možnost pozvat přátelé nebo potenciální zákazníky. Právě pro mě myslí na nějakou tu událost, když si tam vytvoříš. Proto je potřeba mít založený jiný profil, fanpage, ale to už je, není přímá forma a každý na stránku, na kterou ho chci dostat, tak nepřijde. Máte k tomu nějakou radu? Děkuji, Tomáš. Tak možná pozývat, jestli tam nejde o to, že já se založím nějakou firemní stránku a teďka tam chci vlastně pozvat lidi nebo nějakým způsobem dostat vlastně ty fanoušky a je potřeba teda to udělat přes ten osobní profil? No, já mám dva typy, jako pozývat. Keď hovoríme o firemnej stránke, ukážem to rovno na příkladě, takže nazdělám obrazovku. Takže tu je moja firemná stránka. To, čo môžem urobiť, je, že môžem pozvať niektorých ľudí. A keď sa pozrete, tak tu mám nejaký citát. A tu pod citátom je, že 28 ľudí dalo páči sa mi. Takže kliknem na to, že 28 ľudí dalo páči sa mi. Tu mám znova vypísané, aké mená ľudí dalo páči sa mi a tu je, že 25 ďalších. Kliknem na 25 ďalších. No a keď sa pozrete, tak tu mi ukazuje, že títo ľudia všetci dali páči sa mi, keď to zrolujem. Tak tu mi ukáže, že pozvať. A to ukáže u tých ľudí, ktorí nie sú fanúšikovia mojej stránky, ale páčil sa im status. Takže ja len kliknem pozvať. A v tom momente jemu príde pozvánka a on sa vďaka tomu môže stať môjim fanúšikom.
jednoduchý tip, ako zadarmo navýšiť počet fanúšikov. Keď tu vidíte, že už tento človek bol pozvaný, ale nedal zatiaľ páči sa mi. A tuto mám človeka, ktorý dal páči sa mi. Takže znova prejdem, ak je nejaký, ktorý nie je pozvaný, tak ho pozvem. S tým, že ja s tým už aktívne pracujem, takže niektorí ľudia už sú jednoducho už pozvaní, lebo to robím každý deň. Takže toto je jeden zo spôsobov, ako môžem získať. A ďalšia z možností, ako môžem získať ďalších priateľov. Teraz pozerám, že mi to tu Facebook zmenil. Beťári jedni. Statistiky, príspevky. No, tuto štandardne hore bývala jedna vec, kde môžete pozvať priateľov. Zdá sa, že to teraz Facebook zasa premiesnil. A takže tam existuje ďalšia možnosť a to je, že môžem jednoducho pozvať len svojich priateľov. Ja používam takú fintu, nerobím to cez túto funkciu, ale robím to inak. A to je, že keď si založím svoju fanpage, tak jednoducho skopírujem hore túto URL adresu. A napíšem osobnú správu všetkým mojim priateľom, že založil som si novú fanpage, teda nový verejný profil, alebo novú firemnú stránku. Môže sa na to pozrieť. PS, ak sa ti páči, tak daj like. A tým, že ja pošlem takúto správu, tak viacej ľudí sa stane z tých mojich známych fanúšikov mojej stránky. Že toto je finta, ktorú používam na to, aby viacej mojich známych sa stalo fanúšikom mojej stránky. Tam pak, Martine, my jsme to teďka před pár dny taky hledali. Tam na tom Facebooku se neustále mění prostě to menu, předělávají se tam věci, jsou tam nějaké úpravy. Tam, pokud jsi myslel to pozývání, které si myslím já, tak v tom pod tím hlavním obrázkem jsou takové tři tečky, tam vlastně na to stačí kliknout a je tam vlastně pozvat ty přátelé. Klidně si to můžeme vyzkoušet, jestli to tam bude. Tak... Máš tam ještě, Martin, na tu obrazovku? Zkusme to nazdílet. No, nazdělám to. Tak. Počkej, to je osobný profil, takže to nie je. Máme tady živé... Je to tu pozvat priateľov, takže kliknem na to. A už len potom vyberám priateľov, ktorých pozvať. Tu vidíte mnohých, že sú pozvaní a majú páči sa mi. A ten, čo nemá páči sa mi a nie je pozvaný, tak ho môžem jednoducho takto pozvať. Inak toto museli zmeniť asi pred týždňom, lebo znova je to jedna z tých vecí, s ktorou aktívne pracujem pravidelne. A museli to zmeniť teraz len niekedy. Je to tak, takže jestli to tam nebylo pořádně vidět, tak jsou tam takové tři tečky, stačí na to kliknout a je tam vlastně pozvat ty přátelé. Tak půjdeme dál, dostáváme se vlastně k tomu, my jsme se tady teďka bavili o věcech, které dělat na tom Facebooku a teď se dostáváme k věcem, které vlastně na tom Facebooku nedělat. A já jsem tady připravil zase takové tři základní věci, asi těch chyb, které tam můžete udělat, tak je spousta, něco už tady o něčem tady mluvil Martin, tak je to třeba sdílet soukromé záležitosti, které nějak s tím biznesem nesouvisí a prostě můžou to vaše dobré jméno nějakým způsobem poškodit. Já jsem to třeba taky zažil, kdy mi tam začali chodit, měl jsem fanouškem nějaké firemní stránky a teďka jsem viděl, že ten majitel prostě toho biznesu, prostě té stránky tam začal dávat prostě soukromí záležitosti, které jako absolutně prostě na tom Facebooku neměli co dělat a určitě neměli vidět prostě obchodní partneři nebo prostě fanoušci. Takže vždycky zvažte, co je dobrý, aby lidi viděli. Já jsem na to četl teďka nedávno nějaký článek, ono to bylo všeobecně stažené na marketing, že si máte vždycky představit svoje vlastní rodiče nebo svoji vlastní maminku a nemáte nikdy v životě psát něco, co by jí mohlo vadit, jo? Nebo co by se jí nemuselo líbit. Jo? A já si myslím, že to je docela dobrý filtr. Jo? Takže když cítíte, že by to mohlo s matkou prostě přijít nějak do konfliktu, tak to tam určitě nedávejte.
na tohle určitě pozor a hlavně nechodit na Facebook a někdy ve 3 ráno, když se vrátíte od někud. No, psát třeba s chybami a vypadat prostě neprofesionálně. Nahrávat tam nekvalitní fotografie. A tohle zase je problém, který má ten dosah daleko větší než jenom na Facebooku. A já prostě jsem pro, aby pokud se jedná o firemní prezentaci, tak to vypadalo profesionálně. A když se podíváte třeba na ten Martinův profil, který tady ukazoval, tak tam má prostě profesionální fotografie, ať už je to na tom soukromém profilu, nebo třeba na tom veřejným, tak má zase prostě grafiku zpracovanou od grafika. A pokud si tam dáte, řekněme, nějaký obrázek, který si spíchnete sami a vypadá amatérsky, tak se můžete vsadit, že i zákazníci si řeknou o tom vašem biznesu, že je amatérský. Takhle prostě soudíme lidi prostě podle prostě toho obalu, takže pokud budete vypadat prostě amatérsky, no tak logicky si budou myslet, že celý ten biznes je takovej. Takže vždycky se snažte, aby ty vaše firemní barvy, logo, grafika byly pokud možno na úrovni. Tam v zásadě nepotřebujete těch materiálů, nějakou prostě hromadu, tam vám stačí prostě 2 fotky, vyfotit aspoň sebe a někde profesionálně a udělat si ten vlastní cover image, vlastně ten facebookový obrázek velký, který tam je, ať to trošku vypadá. No pak další věc, kterou tam nedělat, prostě řešit třeba stížnosti zákazníků nebo věci, které se týkají, řekněme, individuálních lidí, které byste měli vyřešit prostě s nima, mezi 4 očima. A taky se mi to několikrát stalo, že jsem byl svědkem různých prostě sporů a stížností a teď se to tam na tom Facebooku řešilo až, řekněme, nezdravě. A pak samozřejmě zase to prostě to vaše dobré jméno nějakým způsobem ulpí. A ty máš třeba, Martine, nějakou veselou historku, co třeba nejstrašnějšího si viděl na Facebooku, co někdo zveřejnil, nebo kde ses prostě zarazil a řekl jsi, tak tohle prostě nikdy by tam být nemělo. Nemám také nič. Nemám nič takého. Co třeba napadla ma jedna věc, že ja som kedysi robil manažéra vo firme a vyberal som ľudí a vyberal som si ľudí do týmu a ja som predtým už používal to, že jednoducho som išiel na Facebook a tam si toho človeka overil. A takto sa mi stalo u jedného, že som si ho overoval na Facebooku a nekorešpondovalo to, čo hovoril na pohovore versus tým, čo hovoril na Facebooku. Takže treba si na to veľmi dávať pozor. Inak zaujímavá štatistika zo Spojených štátov amerických, tak oni robili výskum a zistili, že 90% ľudí predtým, než si vybere finančného poradcu, tak si ho overí cez internet. A keď sa zamyslíte nad tým, alebo keď si to aj reálne vyskúšate v praxi, keď hodíte svoje meno do Google, tak jeden z prvých odkazov bude na váš Facebook. Takže je veľmi dôležité rozmýšľať nad tým, že čo si človek dáva na ten Facebook. Pokiaľ budete mať napríklad svoj verejný profil nazvaný svojím menom, tak znova táto vizitka sa objaví medzi prvými miestami na Facebooku. Takže treba veľmi dobre rozmýšľať, čo tam dáte na ten Facebook a malo by to naozaj, ako ty hovoríš, vyzerať veľmi profesionálne. Nech budete dojem profesionality. Ešte ma napadla možno jedna vec k tomu, čo si hovoril, že ako urobiť tie pekné obrázky, tú cover foto, teda titulnú fotku. Existuje k tomu nástroj, ktorý sa volá Canva, nájdete to na canva.com a tam dokážete, aj keď nie ste grafik, urobiť si proste veľmi jednoducho krásnu fotku. Upraviť si úplne krásne na dobré rozmery, aby to dobre vyzeralo. Dá tam krásne písmo, fakt to proste vyzerá skvele a zvládne to i like. Poviem to tak, keď to zvládnem ja, tak to zvládne každý, lebo ja som naozaj technický antitalent a u nás v domácnosti to funguje takým spôsobom, že keď treba urobiť niečo technicky, tak to robí moja priateľka. To znamená, treba zostrihať video, tak striha video ona. Treba urobiť niečo na webe, robí to ona. Treba vymieniť žiarovku v aute, lebo tak to jednoducho spraví ona, lebo ja toto neviem. Ja som proste technický antitalent. A ja som to chtěl říct, vlastne taká nová mě taky napadla, protože to taky sám používám a tam vlastne si můžete vyrobit, tam jsou přímo přednastavené šablony vlastně na ty obrázky
a je tam spousta dalších věcí. Třeba na Facebooku, pokud vytváříte nějaké události, dáváte tam nějaké příspěvky, velké události, vlastně nějaké ty zlomové okamžiky, já nevím přesně teď, jak se to tam jmenuje. A je tam vlastně spousta různých rozměrů vlastně těch obrázků, které se tam nahrávají. Vytváříte třeba facebookovou skupinu, kde prostě musí být zase určitý rozměr, jinak ten obrázek tam prostě nevypadá dobře. A ta Canva je velký pomocník, protože třeba ty obrázky a ty hlavně rozměry tam máte přednastavený. Stačí se jenom vybrat, co potřebujete a můžete vlastně ten obrázek si tam realizovat. Zase do určité míry je to zdarma. A co třeba mě napadá v souvislosti s tou Canvou, tak řeší třeba Martin s klientama takový problém, že třeba dávají na Facebook různé obrázky, které jsou volně stažené na internetu a dochází tam třeba k problému s nějakým duševním vlastnictvím. Zažil jsi třeba nějaký situace, kdy se tady tohle řešilo, že někdo takhle zneužil? Ano, zažil jsem takovou situaci, že za to chodí pokuty. A väčšinou sa firmy vyhrážajú veľkými pokutami, tie pokuty sa hýbu niekde okolo 500 eur, ale reálne pokiaľ človek s nimi ide do akoby do boja, že sa hneď nedá, tak väčšinou tá pokuta môže byť na dvojnásobku toho, za čo sa to predáva štandardne, alebo trojnásobku toho. Takže niektorí to s tými pokutami preháňajú veľmi. Ale na druhej strane treba povedať, že pokiaľ si odniekiaľ stiahnete obrázok, tak je to krádež. Takže už len z tohto princípu by sa to robiť nemalo, aj keď tá pokuta za to nemusí byť extrémne vysoká, lebo tá pokuta by možno nemala byť vyššia ako dvojnásobok toho, čo to reálne stojí. Takže keď ten obrázok sa dá zakúpiť za 1 euro, tak teoreticky tá pokuta by mohla byť 3 eurá. Keď už by náhodou ste išli do právnych sporov. Když bych třeba mě tak napadlo, když bych si stáhnul třeba Martina tvoji fotku a nějakým způsobem mi upravil, jaká je cena třeba? Tak to nevím, podle toho, jak by si to upravil a či by si mě nějako poškodil. ak by to bylo možno poškodenie jako také osoby, tak to může být potom velmi draho. Keby som to dokázal vyčísliť, že koľko som prišiel na základe toho nějakému ušlému zisku, tak to môže byť celkom drahé. Takže veľmi, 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 veľmi opatrne s tým. A ja proste som za to, aby sa fotky jednoducho nekradli. A keď od nejakého stiahnete fotku, tak treba dať zdroj, že odkiaľ ste ju stiahli. Minimálne je toto slušné. Je to tak. Martin, máme tam nějaké otázky, nevím, jestli já mám otázky, webinář. Když tak se podívej, se tam nahoru, nebo vysílací stránku, puštěnou. Určitě nie. Tak, už to vypadá, že to je... Už to vypadá, že to je v pořádku. Tak Martin mě teďka slyší, když mám vyplay zvuk a já mu tady přečtu ještě otázku, která došla dodatečná vlastně od toho našeho člověka, který se ptal na pozývání vlastně těch fanoušků na firmní profil. A doplňující otázka. První možnost je jasná. Tady jde v podstatě o lidi, kteří jsou neznámí, o kterých nevíte kteří zase nevědí o vás. Nedávno Facebook změnil anebo zakázal i zadání linku při zprávě akci na jednu konkrétní stránku na webovou adresu. Takže nemůžu lidi dostat na konkrétní cíl. Děkuji. Tomáš. Tak Martine, jestli jsi tam správnou otázku, tak můžeš nám odpovědět. No to, jak to treba robiť, tak je treba dávať obsah, ktorý sa ľuďom páči, aby ľudia ten obsah zdieľali a to je cesta, ako navýšiť počet fanúšikov. Druhá možnosť, ktorá je jednoducho si zaplatiť reklamu a navýšiť počet fanúšikov. Ja to robím proste tou prirodzenou cestou, dávam obsah, dávam často ten obsah, sledujem, že čo sa tým ľuďom páči a aby som im dával aj na budúce stále lepší a lepší obsah. Oni to potom viacej zdieľajú a tým pádom mi rastie počet fanúšikov. Znova, keď sa pozriem do svojho profilu, tak
tu je prostě vidět, že koľko ľudí dalo páči sa mi mojej stránke za týždeň. A za týždeň je to 108 ľudí. A toto som dosiahol len technikou takou, že jednoducho pridávam príspevky, ktoré sa fanúšikom mojej stránky páčia. A oni to zdieľajú, tu keď sa pozrite, že to zdieľali traja ľudia, znova to išlo na nejakých cudzích ľudí, a im keď sa to páči, tak dajú páči sa mi mojej stránke. Potom ďalšia možnosť, ako dosiahnuť viacej fanúšikov. Teraz sa znova vrátim do toho. Ďalšia možnosť, ako získať viacej fanúšikov, je to prepojiť napríklad so svojou webovou stránkou. To znamená, že na webe máte taký boxy, kde ľudia, ktorí ľudia, ktorí ľudia, páči sa, páči sa, to je spôsob, ako dostať tam cudzích ľudí. Ďalší spôsob je, že keď máte mailovú databázu, tak jednoducho pošlite ľuďom, ktorých máte v mailovej databáze, vytvoril som si svoju facebookovú stránku. Ak sa vám páči, staňte sa mojim fanúšikom a pridajte tam možno nejaký benefit. Tým benefitom môže byť to, že tam dávate veci, ktoré nedávate napríklad na webe. Alebo že tam dávate zľavy pre svojich klientov a oni proste radi potom sa stanú fanúšikmi vašej stránky. Takže aj toto je spôsob. Alebo dajte si svoju fanpage na vizitku, taktiež dajte do e-mailu ako petičku. A postupne takýmito krokmi budete získavať stále viacej a viacej fanúšikov. Nejaké iné skratky tam proste nefungujú. Tak jo, tak jo. Posuneme se dál. Martin, já tě poprosím, aby se zapnul ten mikrofon. A další věc, o které tady budu mluvit, on Martin to teďka trošku nakousnul a vlastně nahrál mi na to. A vlastně témat vůbec tady toho webináře, tak jsou čtyři základní strategie úspěchu na Facebooku. A já jsem tady vybral opravdu ty čtyři prostě základní věci, které považuji za úplnou nutnost a takhle by se ten Facebook měl dělat. Za prvé, předávat ty naprosto nejzásadnější informace a know-how. Jsme prostě zahlceni obsahem a rozhoduje jenom top kvalita. Dneska už těch informací a všeho těch zkušeností rád, který se na nás valí, tak je prostě obrovské množství a klienti mi denně píšou, že prostě toho je strašně moc, že mají plnou e-mailovou schránku různých prostě doporučení a odkazů a už si vybíráme, co budeme sledovat a co ne. Takže já bych vám chtěl taky doporučit, abyste jako nedávali na Facebook, ale to může být i blog nebo třeba váš web, nějaký, řekněme, běžný informace, ale abyste opravdu vybírali jenom to top, jenom to nejlepší. A možná pokud nebudete mít úplně nějaký zásadní informace pro ty vaše klienty, tak tam prostě radši nedávejte ten příspěvek. Mně se to třeba taky osvědčuje a hodně vybírám to, co sdílím, aspoň jako z mýho pohledu. A teďka může někdo namítat, že třeba mý příspěvky nejsou úplně kvalitní, ale z mýho pohledu tam opravdu dávám jenom prostě to, co se mi fakt jako líbí a co mě samýho třeba překvapí. Takže nezdílet nějaký průměrný informace, ale vybírat si opravdu jenom prostě tu kvalitu a špičku. A další věc je publikovat ten obsah pravidelně podle hodnoty. Pro většinu firem prostě v zásadě je to každodenní aktivita. Dostávám hodně otázek od klientů, jak často třeba obsah vlastně na tom Facebooku publikovat. Takže je to vždycky podle toho, prostě, jak máte kvalitní obsah. Další věc, zaměřit se na konkrétní cílovou skupinu prostě a být přímo mluvit vlastně ke konkrétním lidem, rozvíjet vztahy, důvěru, komunikovat. Martin tady o tom mluvil, interakce, prostě ptát se lidí. A pak poslední věc, strategicky vlastně budovat tu svoji vlastní značku a držet se toho svého oboru. A taky jsem se setkal s tím, že hodně lidí prostě sdílí příspěvky, řekněme, o podnikání, pak přejdou na úplně jiný prostě věci, sdílí osobní rozvoj a další věci, které třeba s podnikáním zase až tolik nesouvisí. A prostě působí to tak jako zmatečně a pak ten Facebook nebo vůbec ta jejich značka pak nedrží prostě tu konzistenci a není tam vlastně pro nikoho. Tak Martine, co je třeba nejčastější otázka, kterou dostáváš od klientů,
jak třeba, která se týká tady toho, třeba jak často dělat obsah, nebo jaký dávat obsah, a co třeba se ti klienti ptají nejčastěji? No, přesně to je nejčastější otázka, že jako často. A ta odpověď závisí od toho, co využívám. Když využívám osobní profil, tak tam ta zkušenost je, že by to nemělo být častější jako jedenkrát denně. Lebo tam je taký velký dosah, že potom tých ľudí jednoducho zahltíte. Takže tam je to jedenkrát denne, ale pokiaľ hovoríme o fanpage, teda verejnom profile alebo firemnej stránke, tak tam ideálne je 2 až 3 príspevky denne. A keď človek dáva jeden príspevok denne a prejdete na 2 príspevky denne, tak ten dosah zrazu sa niekoľkonásobne zvýši. Jednoduchá technika, ako oživiť vašu fanpage, je pridávate 3-krát denne príspevok a uvidíte, ako vám to narastie. Takže tam 3-krát denne. Ja práve preto preferujem ten osobný profil, že tam mi stačí pridávať len raz denne a jednoducho má to veľké dosahy a vidí to proste veľa ľudí. Takže preto odporúčam aj začať práve s tým osobným profilom, lebo s tým je menej práce. Potom už trošku viacej práce je s tou firemnou stránkou, s tým fanpageom. Lebo tam treba tých príspevkov naozaj viac a treba nad tým rozmýšľať. To, čo je ale kľúčové, ako si ty hovoril, je, že treba mať tu nejakú koncepciu aj s tým jedným smerom. Vedieť, po čom tí moji klienti túžia to im dávať. Ja tady mám teďka další dotaz od Martiny Bajerové. Zdravím Martinu. A tomu říkám seminář k věci, tak začíná to dobře, Martino, klidně pište dál, tohle se nám dobře poslouchá. A za mě super rady, jak se poprat se svou prací na Facebooku. Hlavně pokud jde o poměr pracovních a osobních příspěvků, jak je rozdávat. A takže to je, Martina, otázka na tobě, a jaký poměr by tam měl být těch pracovních a osobních věcí, jestli vůbec to takhle rozlišovat. A u tohoto tématu jsem fakt nevěděla, jak na to. Osobně se mi zatím nechce do veřejného pracovního profilu, ale vzhledem k mé historii a pracovnímu zaměření se to celkem dá čekat, ale to je o vývoj. Takže Martina má zatím jenom ten osobní profil, do veřejného se jí nechce, a pokud má teda ten osobní profil, tak jaký udělat poměr mezi těma pracovníma a mimo pracovníma příspěvkama. A jestli by třeba pro Martinu nebyla vhodná ta segmentace těch zákazníků, to by si možná, tohle ani já třeba neumím a nepoužívám to, tak jak ty fanoušky tam, nebo ty přátelé vlastně rozdělit do těch skupin, jestli bys nám to třeba mohl i prakticky ukázat, a pak jak s nima komunikovat vlastně individuálně. Takže ten poměr by měl být 80-20, to znamená, že 80 by měly být osobné příspěvky a 20 by měly být biznisové potravili. Ono to môže byť niekedy aj trošička viacej. Môže to byť viacej vtedy, keď segmentujeme. Ja to len tak skrátke ukážem, že ako vyzerá tá segmentácia v praxi. Takže znova nazdielam obrazovku. No, ja to, čo používam, tak ja mám rozdelených priateľov na viacej segmentov. To znamená, že mám priateľov, známych, potom mám napríklad podľa toho, čo tí ľudia robia, mám ich rozdelených. Napríklad mám rozdelených realitných maklérov, mám finančných poradcov, a potom mám rozdelených na klientov, mám rozdelených na konkurentov trebárs, mám rozdelených ľudí na obchodných partnerov. No a to, čo ja robievam, je napríklad, tuto vidíte tento príspevok. Ja som mal pred 3 hodinami webinár, a to bol webinár pre realitných maklérov. No a čo som urobil? Je, keď sa pozriete, tak tuto mi vyhodí takú bublinku a tu vidíte, že s kým som zdieľal príspevok. A tam je napísané, neviem, či to dobre vidieť, ale že príspevok som zdieľal s realitáci. Takže ja mám 3500 priateľov, ale z toho možno 200 ľudí sú realitní makléri. Ja ich mám rozdelené, že viem, že títo ľudia sú realitní makléri. Takže to, čo spravím, ja tam zdieľam takýto biznis príspevok, ale zdieľam ho len s realitnými maklérmi. Takže napríklad Zdenko jednoducho nevidí o tom, že som niečo zdieľal s realitnými maklérmi. No a ako to funguje? Funguje to veľmi jednoducho, napíšem nejaký status a túto si zvolím tú cieľovú skupinu tých ľudí, s ktorými chcem, aby sa to zdieľal. Či chcem, aby to bolo verejné, aby to bolo s priateľmi,
alebo priatelia okrem známych, alebo jednoducho si vyberem rôznu z tých skupín, ktorých mám rozdelený, takže vidíte, že ja mám veľa tam rozdelení. Takže zhruba takto to funguje a takto môžem zdieľať a segmentovať tie správy rôznym ľuďom. A toto je vec, ktorá jednoducho nefunguje na tej firemnej stránke alebo na tej fanpage, ale funguje len na osobnom profile a preto ja ten osobný profil proste milujem a mám ho rád a preto s ním tak veľmi pracujem. Ta segmentace je obrovský pomocník a já, když to vidím, jak Martin tady s tím nakládá, tak přemýšlím o tom, že to zavedu taky, akorát teď se mi nechce ty tisíce nebo stovky fanoušků tam rozdělovat. A Martin, já jsem si ještě všimnul, poradím ti taky možná takovou malou vychytávku, ty tam na tom facebookovém profilu, který nám teďka tady nazdíluješ, tak je nějaká informace o vztahu s Denisou Holičovou a v závorce je nevybavená. Tak to je nějaká speciální funkce toho Facebooku, nebo co to přesně znamená? Tak zapni mikrofon, ať tě slyšíme. Že ty pošleš tomu člověku, s kterým jsi vo vzťahu, a tak mu pošle, že kdyby, že jste prostě přátelé a on to musí potvrdit. No a s tým, že my sme s priateľkou robili, že sme si vytvorili ešte druhý profil, kde sme testovali niektoré veci, že či fungujú, tak ja som jej poslal do toho druhého profilu, tam sme si dali akéby, že vo vzťahu, potom som jej hovoril, že to musí zrušiť, znova som jej to poslal a už sa jej to stratilo niekde na Facebook medzi tými správami, takže mi to nepotvrdilo, takže zatiaľ to vyzerá u mňa ako nevybavené, takže ľudia v jej profile nevidia, že sme akéby partneri. A u mňa ja osobne vidím, že to je nevybavené zatiaľ, ale osobní ľudia to nevidia, že som s ňou vo vzťahu. Takže tak asi to je. Tak asi vám to co nejrychlejší teda vyřešiť. A my tady máme další dotaz. Jana Ponerová. Dobrý večer. Chystám se otevřít kosmetický salon a již jsem založila web, kam přidávám články a služby, které budu nabízet. Je tam úvodní video, napsala jsem i e-book, tak to jen gratuluju. E-book je skvělá věc na budování databáze a šíření těch vašich myšlenek mezi vaše fanoušky s užitečnými informacemi k vytváření databáze. No, teď o tom mluvím. Aby o mě lidé věděli, ještě než budu mít celon otevřen. Skvělý, že takhle přemýšlíte. Já už tady z toho dotazu cítím, že to je na dobré cestě. Mám k tomu na Facebooku stránku s názvem webu. Je tam ale zatím pouze málo fanoušků. A dále mám svůj osobní profil na mé jméno. A zatím to vypadá, že v salonu budu působit sama. A teď nevím sama, jestli ten salon budete mít sama, nebo jestli jako sama bez zákazníků. A měla bych se tedy spíše propagovat vlastním jménem, nebo názvem již nějakou dobu fungujícího webu. Děkuji. Martine, když to takhle posloucháš, a co bys k tomu řekl? No, na začátku většinou kdo bývá klientom alebo zákazníkom, keď si otvorím nejaký salón. Ja viem, že tá skúsenosť sú väčšinou, že sú to moji priatelia a možno je tam potom nejaký priesah na ich priateľov. Takže ja keď som otváral si svoj prvý biznis, tak som začal akýby s priateľmi, lebo tých dokážem najlepšie dostať dovnútra. A na to, aby oni prišli za vami, tak je dobré im dať vedieť pomocou osobného profilu, lebo tam ste s nimi v kontakte. Takže ja osobne by som začal teraz s osobným profilom, ale na druhej strane to nejako extrémne nepreháňate. To znamená, dodržujte pravidlo, o ktorom som hovoril 80 na 20. Takže občas tam pridajte niečo, a ja neviem, že nejaký článok, teraz myslím, že to bol kozmetický salón, tak niečo ohľadne kozmetiky. Ak to bol salón ten vlasový, tak ohľadne vlasov, nejaký odborný článok, aby ľudia videli, že sa tomu venujete. Potom občas hoďte napríklad, keď to otvoríte, tak hoďte tam fotku, ako ste upravili toho človeka, dohodnite sa s ním, že dáte mu zľavu trebárs a ukážete fotku pred a fotku po a hoďte to. Takto sa mi podarilo urobiť nádherný účes mojej klientky, aby tí ľudia videli, že reálne tým ľuďom pomáhate, videli výsledky vašej práce. Takže začnite využívať tento osobný profil na to, aby ste dali ľuďom vo svojom okolí vedieť, lebo ten dosah na vašich priateľov na osobnom profile je ďaleko, ďaleko väčší. Oni vám môžu potom pomáhať aj v tom, že vás budú odporúčať ďalej. Samozrejme, začal by som postupne aj s tou firemnou stránkou pracovať, lebo
tam môžete využívať reklamu platenú a môžete sa dostať naozaj tiež do veľkých čísiel v rámci fanúšikov, pokiaľ ste budete dobre robiť. Takže začal by som s osobným profilom a postupne by som nabehol aj na tú fanpage. Tak Martine, děkujeme za zodpovězení a mám tady pro tebe další otázku. Je to od Barbory Poláškové. Dobrý večer, chci se zeptat Martina, jestli je nějaký rozdíl v dosahu příspěvku, pokud příspěvek sdílím ze svého firmního profilu na soukromý, anebo ho přímo vložím na soukromý profil. Může mi pak ještě Martin doporučit všechny aplikace, které používá v souvislosti s Facebookem. Tak Martine, ta otázka je jasná. Buď můžeš dát příspěvek na tu soukromou stránku, nebo to můžeš dát na firemní a tam na té soukromé to nasdílet, jestli je mezi tím nějaký rozdíl, jak to případně dělat, co kam dát a s kama to sdílet. No, takže ano, je v tom rozdíl, když něco sdílám, tak to má menší dosah, ako keď to tam sám vložím. Takže keď zdieľam niečo z firemnej fanpage na svoj osobný profil, tak to má menší dosah, ako keby som to tam len vložil. V čom je dobrá tá stratégia toho, keď zdieľam nejaký status zo svojho firemného profilu na svoj osobný, tak je, že sa tam zobrazí to, z ktorej stránky som to zdieľal. Takže to môže urobiť to, že časť ľudí, ktorí sú na mojom profile, to zbadajú a stanú sa fanúšikom mojej stránky. Takže to je benefit toho. Takže ja to dneska robím tak, že mám už tam dosť priateľov na to, na tej svojej firmnej fanpage, takže ja už priamo vkladám na ten osobný profil možno ten istý príspevok, ako dávam na tú firmnú fanpage, lebo na tom osobnom, a keď ho tam dám, sám ho tam vložím, tak to má vyšší dosah. A tých ľudí tam dostávam pomocou funkcie tým, že ich pozýva na ten firmný profil. Takže ja to robím takýmto spôsobom. A Martina, ještě druhá část té otázky, jestli používáš nějaký aplikace na zprávu Facebooku nebo zveřejňování třeba článku, postu? Je to skvělá otázka, takže já používám aplikaci, která se volá Hootsuite. Je to hootsuite.com a je to aplikace, která pomocou ktoré dokážem plánovať príspevky dopredu, jednak aj na osobný profil, ale jednak aj na tú firemnú fanpage. A, takže to, čo hovoril Zdenko, ako tú nevýhodu toho osobného profilu, tak práve prostredníctvom tej aplikácie Hootsuite dokážem vyriešiť a dokážem na týždeň dopredu na plánovací príspevky, aby som nemusel na tom Facebooku stále sedieť. Takže toto používam a potom používam. Táto Hootsuite aplikácia je ešte dobrá v tom, že pomocou mňa dokážem pridať ten istý príspevok aj na nesociálne siete, takže nie len na Facebook, ale dokážem pridať aj príspevok na napríklad na Google+, Linky, Twitter a iné sociálne siete, takže jedným klikom v podstate tú svoju správu rozšírim aj na iné sociálne siete. A potom druhá aplikácia, ktorú používam, je postplanner.com, ktorá je podobná ako Hootsuite, ale akurát je dobrá iba na Facebook a tu využívam preto, lebo tam dokážem nájsť zaujímavé príspevky, ktoré pridávajú moji konkurenti, že pomocou mňa sledujem svojich konkurentov a tam sa inšpirujem na príspevky. A tady možná ne všechny ty názvy těch aplikací a stránek byly třeba srozumitelný. Klidně nám napište dolů vlastně do diskuze pod tady tohle video a my vám na to odpovíme, ty odkazy vám pošleme. Nebo si, ono to technicky to není možné udělat teďka v rámci toho vysílání, protože nemůžeme tady mít současně puštěný ty komentáře a vysílat. Nebo si přidejte Martina na Facebooku mezi svý přátelé, napište mu zprávu a jak se k tomu dostane, tak vám odpoví a tady ty odkazy vlastně na ty aplikace, o kterých mluví, tak vám pošle. Ať už to byla ta Canva nebo to Hootsuite, tak by vám pak poslal, doufám. Tak, my se podíváme ještě, já tady mám ještě poslední slide v rámci tady toho dnešního webináře a vlastně budu mluvit o tom, co jsem vlastně dělal já, abych získal vlastně první přátele na Facebooku, jak jsem vlastně získal těch prvních 1000 fanoušků. Tak Martin tady o tom mluvil, já jsem měl vlastně
přidaný přátelé na tom mém soukromém profilu. Když jsem si pak zařídil vlastně veřejný profil, tak jsem tam pozval ty přátelé z toho soukromého profilu. No, možná to dává velký smysl, já jsem si to třeba uvědomil až teďka večer vlastně během toho vysílání. Pokud nemáte vůbec Facebook, tak asi ta strategie je jasná. Rozjet nejdřív ten soukromý profil, a po nějakém čase, až si tam vytvoříte komunitu, možná nasbíráte nějaké první zkušenosti, pak si zařídit ten veřejný profil, kam vlastně ty lidi nějakým způsobem přesměrujete nebo pozvete. Takže tak, jak o tom mluvil Martin, a Martin je zkušený tady v tom, takže mě to dává smysl. Pravděpodobně bych to takhle udělal, kdybych měl začínat znovu. A další věc, používám odkazy v e-mailech. Martin to zase taky říkal, pokud posílám nějaký mailing čas od času, tak vlastně dole napíšu PSK, přidejte si můj facebookový profil mezi svý oblíbený. Nenapíšu tam jenom tak, prostě přidejte si mě a tečka, ale připíšu tam ještě větu, pokud chcete být informovaní o novinkách, výhodách a mít mý informace o tom, na čem teďka zrovna pracuju z první ruky a vidět ovšem, co se prostě šustne v mé podnikatelské laboratoři, tak si mě tam přidejte. Ono zase měla by tam být nějaká výhoda, protože pokud tam tu výhodu nedáte, tak prostě lidi nebudou mít důvod si vás tam přidat. Můžete to prolinkovat na všech webech, který máte. Já jsem to udělal, takhle jsem propojil firemní stránky Eurostock.cz, Steinermedia.cz, Freemailing.cz, všechny aplikace, které máme, weby, které máme, moje osobní stránky Zdeněk Steiner.cz, blog, ať už to byl Šťastný Bohatý.cz nebo teďka BizBlog, všechny produktové stránky, partnerské stránky, prostě všude je odkaz na můj facebookový profil, nebo ať už je to osobní dřív, nebo ten veřejný. Dá se to řešit skvělýma pluginama, Martin vám o tom může za chvilku taky říct, může to vypadat perfektně, může automaticky to být třeba u každého článku, který zveřejníte na blog. Můžou to být takzvané fanboxy, kde si můžete udělat podle toho, prostě, co potřebujete, tak vlastně upravit si ten svůj profil, co chcete, aby se přesně zobrazovalo. Vypadá to skvěle, určitě bych tady tohle udělal. Další možnost je ta placená propagace. Samozřejmě Facebook do určité míry je zdarma, ale pokud to prostě chcete posunout dál, tak může to být velmi dobře investovaný peníze, i co se týká té placené propagace. Nemusíte nastavit jenom klasickou reklamu, která se zobrazuje prostě nějak nadefinovaným lidem, ale my třeba děláme i to, že mám databázi kontaktů, kterou vlastně můžete nahrát na ten Facebook při zadávání té placené reklamy a ta reklama se může zobrazovat jenom vlastně lidem podle e-mailových adres, který vlastně vy si tam určíte, nebo podle takového klíče, aby ta reklama se zobrazovala jenom opravdu těm relevantním lidem. Můžete používat třeba remarketing, že jo, lidi, kteří navštívili vaše webové stránky, tak vlastně se jim může zobrazovat pak ta reklama. No, tam dělat skvělé věci, kdy ty peníze, které investujete, tak prostě nebudou vyhozeny, ale přinesou vám ten efekt. Takže tolik třeba k tomu, jak získávat fanoušky. V podstatě, jako tady vidíte, není to žádná raketová věda tady, není to nic prostě těžkého. Jde o to pozývat lidi, používat třeba odkazy v e-mailech nebo v čemkoliv, co děláte. My třeba to máme i na nějakých firemních prostě tiskovinách, na dopisech, na faktuře, prostě přidejte si nás na Facebooku a buďte informovaní, můžete to dát na vizitky, můžete to dát kamkoliv, prolinkovat všechny weby a pak ta placená propagace. Co ty třeba, Martine, bys tady z těch 4 věcí vybral jako třeba ten nejlepší zdroj nových fanoušků a nových kontaktů? Ať už to bylo ten email marketing, ať už to bylo třeba prolinkování s tím blogem, přidání těch facebookových pluginů na svůj web, nebo ta placená reklama, nebo prostě kombinace všeho. Co bys doporučoval? Já bych povedal, že kombinace všeho, lebo z každého přijde vždycky pár lidí, takže treba to robiť všetko. Mnohé tie veci sú také, že človek ich spraví raz do e-mailu, to proste pridám len raz a dám si to do toho popisku, ktorý je na spodku a tým ľuďom to chodí stále, oni cez to prichádzajú a taktiež je to na web, ten plugin dáte tam jednoducho raz a on je tam stále. Takže nie je s tým veľa práce a jednoducho tie veci fungujú. Máme ešte jednu fintu, ktorú mnohí nepoznajú, ktorú môžete použiť. A to je napríklad, že pokiaľ robíte e-mail marketing, tak dá sa urobiť taká fintička, že urobím napríklad súťaž o nejakú knižku, jak teraz robí Zdeněk, bohatý otec, chudobný otec.
a dám si odkaz na fanpage a jednoducho, čo urobím, tak tých ľudí nepošlem na web, ale pošlem ich na fanpage. A mnohí z nich sa jednoducho stanú fanúšikmi len vďaka tomuto. Môžu sa zapojať, dajú tam nejaký odkaz a jednoducho sa to šíri ďalej. Ďalšia technika, ktorú je možné použiť, je napríklad, že dajú sa vkladať príspevky z fanpage, môžete vložiť do článku. A tým pádom ľudia, ktorí si prečítajú ten článok, ktorý máte na webe a vidia tam tento príspevok, ktorý je uprostred toho článku, tak jednoducho sa dá urobiť to, že sa stanú fanúšikom vašej stránky. Alebo sa zapojí do diskusie. Takže tých možností je naozaj je hodne. A ako sa teda propaguje. Len treba nad tým trošku rozmýšľať a úplne základ je robiť to, čo odporúčal Zdeněk. Jednoducho, to sú základné typy, ktoré keď budete robiť, tak postupne vám to bude rásť. Toto sú už len také čerešničky na torte, alebo len také malé fičurovinky, ktoré dokážu tomu pomôcť. Ale základná stratégia je presne tá, o ktorej hovoril Zdeněk. Tak já jsem si tady dneska Martina pozval i proto, protože Martinovi právě běží kurz Facebooka na ruby. Je to o tom, jak vlastně začít vydělávat na Facebooku, jak si Facebook osedlat a vytvořit z něho dokonalého zaměstnance, který si nikdy nebere dovolenou, který nechce žádnou výplatu a nikdy není nemocný a prostě 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce vám prostě přivádí nový zákazníky, sbírá vám kontakty, komunikuje s nima, vytváří důvěru a přivádí vám nový zakázky. Martin vlastně před několika dny, před dvěma dny spustil registraci tady do toho kurzu. Pokud jste ty videa viděli, pokud se vám líbilo to, co tady Martin říkal, tak vlastně můžete jít dál a pokračovat vlastně do placené části tady toho kurzu. Já musím říct za sebe, že i když o tom Facebooku jsem si myslel, že vím hodně a že mi to prostě stačí pro to, co potřebuju, tak Martin mě prostě uvedl ve velký omyl a já vím, že mám ještě se hodně co učit. Já sám jdu do toho kurzu a neskutečně se na to těším, protože to prostě zase posune ty moje znalosti a tu moji facebookovou prezentaci na úplně novou úroveň. A já si myslím, že takhle by to mělo být, že se prostě učíme od sebe navzájem a každý je dobrý na něco jiného a ty zkušenosti si prostě předáme a Martin je prostě skvělej na Facebook a proto jsem rád i dneska večer, že tady byl a podělal se s váma o spoustu zkušeností. A pokud by to s váma nějakým způsobem rezonovalo a chtěli jste se o Facebooku dozvědět víc a posunout ten váš, prostě tu vaši facebookovou prezentaci na novou úroveň, tak můžete vstoupit do kurzu, který připravil Martin. Možná ještě než pokročíme dál, tak Martine, pro koho vlastně je ten kurz, co lidi díky tomu získají a jakým způsobem je to posune, co přesně tam učíš v tom tvým kurzu? Takže kurz je práve pre ľudí, ktorí sú takí tí malí živnostníci, malí podnikatelia, ktorí predávajú svojim známym ľuďom v nejakom malom regióne. Nie je to pre veľké firmy, alebo nie je to pre stredné firmy, je to práve pre tých malých podnikateľov alebo tých menších podnikateľov. Veľmi dobrý je pre realitných maklerov, finančných poradcov, kozmetičky, masérov, kaučov. Možno by som povedal pre jednoosobové SROčky, alebo také tie veľmi malé týmy. No a čo v kurze učím, tak v kurze učím práve ten základ, to znamená, ako využiť osobný profil na Facebooku. Preto sa to volá Facebook na ruby, lebo ja to robím úplne inak a robím to práve formou toho osobného profilu, lebo viem, že ten osobný profil úžasne funguje. A funguje nielen mne, ale funguje mojim klientom. Dneska som práve volal s jedným klientom, ktorý pred dvoma mesiacmi vstúpil do tohto môjho kurzu a som sa pýtal, že ako mu to funguje, lebo som videl, že používa tú jednu z technik, tak som mu chcel povedať, že ako to dobre používa. A som sa pýtal, že teda, že čo mu to prinieslo a že ako mu to funguje a on hovorí, že za mesiac, prvý mesiac po zavedení tých vecí z kurzu, mu to zarobilo zhruba 1800 až 2000 eur. Hovoril, že presné číslo mi nevie povedať, ale že to pozrie. A že získal na základe toho troch alebo štyroch klientov
A on je predajca zlata, predáva investície, čo nie sú malé veci. A jednoducho vďaka tomu Facebooku, vďaka tomu, že sa začal správne propagovať, tak zarobil 1800 alebo 2000 eur. Pre mnohých je toto akoby veľmi slušná čiastka. Takže toto je to, čo dokáže kurz. No a čo konkrétne v tom kurze učím je, že učím to, ako si urobiť svoj osobný profil, ale tak, aby ten profil vyzeral na prvý pohľad, keď sa človek na to pozrie, tak aby človek vedel, že v čom som expert. Keď sa pozriete na môj profil, tak na prvý pohľad zbadáte, že Martin Mažár je expert na predaj. Len jedným pohľadom viete presne, čo robím. Keď sa začítate do môjho profilu, tak vás presvedčím o tom, že som expert na predaj. Mám tam presne napísané tie veci tak, aby som človeka presvedčil. Ja v tom kurze učím, čo kde dať konkrétne, na aké miesto, aby to proste zabralo. Ako napísať ten text o sebe, tak aby bol presvedčivý. A ja som študoval dlhé roky psychológiu predaja, takže viem, čo sú tie háčiky, čo jednoducho na ľudí, ktorí si prečítajú ten profil, jednoducho zabere. To je prvý modul. V tom prvom module je 15 videí, kde podrobne hovorím, čo treba spraviť, ale aj ukazujem presne návody. Tu kliknete a máte to hotové. A druhý modul je o tom, ako si vybudovať nielenže vyzerať ako odborník, ale aj sa správať ako odborník. Čo konkrétne pridávať na ten Facebook? V akých časoch to pridávať? Koľko príspevkov pridávať? Aké príspevky pridávať? Ktoré príspevky viacej fungujú? Video? Obrázky? Textové? Ako napísať napríklad článok, ktorý predáva? Lebo ľudia napríklad nevedia písať článok. Niekto chce napísať článok, tak akým spôsobom ho napísať? A tí, ktorí nechcú písať články, tak ako pridať status článok niekoho cudzieho, tak aby budoval vaše meno a aby predával pre vás. Takže toto učím v druhom module. V treťom module učím ľudí, ako vyvolať záujem o vás a vaše produkty. To znamená, čo urobiť na to, aby sa ľudia o vás ako osobu zaujímali, aby sa zaujímali o váš biznis. Tam idem hlbšie do psychológie predaja. Taktiež tam hovorím, dávam príklady statusov, ktoré predávajú a predávajú nenápadne. To znamená nie, že kúpte si odo mňa, ale jednoducho, ako to tak beťarsky urobiť, tak aby si tí ľudia kúpili. Takže to hovorím v treťom module. A v štvrtom module ukazujem techniky, ako rozšíriť tú sféru svojho vplyvu. To znamená, že ako získať navyše ďalších priateľov, ktorí vás budú sledovať. Budú to len vaši známi, trebárs možno, ktorých nepoznáte, ale ako získať ľudí, aby ste nemali 200 priateľov, ale mali 400 priateľov trebárs. Lebo je rozdiel, či dávate príspevok, ktorý vidí 100 ľudí, alebo príspevok, ktorý vidí 400 ľudí. Je v tom veľký rozdiel. Môže byť ten rozdiel až štvornásobný. Takže ukážem techniky, ako toto urobiť. Napríklad tam technika mapovania kontaktov. Ako proste jednoducho pomocou tých funkcií, ktoré sú na Facebooku, vyhľadať všetkých priateľov zo strednej školy, z vysokej školy, z bývalého zamestnania a pridať si ich. Ako tam importovať svoje kontakty napríklad z Gmailu. Aby ste mali proste viacej priateľov, aby to publikum bolo veľké. Potom, ako si založiť firemnú fanpage. A za pár základných vecí, ako pracovať s touto firemnou fanpage. A ako si spraviť takú tú základnú reklamu na Facebooku. Nie úplne do hĺbky, lebo reklama samotná reklama sama o sebe je na jedno veľké školenie. Takisto, ako spraviť fanpage, je na jedno veľké školenie. Ale tu tie základy vám poviem v tomto kurze. Ako pracovať s facebookovými skupinami, lebo čo je tiež ďalší z nástrojov. Ako si tam budovať meno. Napríklad, pred dvoma dňami som robil webinár o tom, ako tiež využiť Facebook. A mal som tam jedného hostia, ktorý vďaka facebookovým skupinám získava klientov. A to len vďaka tomu, že je tam aktívny a nerobí to ako 90% alebo 99% ľudí, že len spamujú facebookové skupiny. On to robí inak. A ja tu jeho stratégiu ešte ďaleko viacej doplňam a dávam tam tipy, ako práca s tými facebookovými skupinami, aby to jednoducho prinašalo klientov. Takže toto je celý ten môj program. A možno v skratke vychádza cenovo 197 eur 5470 korun českých, je to možné na splátky a dávam k tomu ešte niekoľko ďalších bonusov a dávam tomu dva bonusy, ktoré sú
pre mňa možno ešte hodnotnejšie než celý kurz. A tým prvým bonusom je 30 super účinných statusov, kde vás naučím písať statusy, ktoré na ľudí, ktoré na ľudí zaberajú. Je to všetko zo psychológie predaja, je to o tom, čo urobiť, aké slova vložiť do statusu, tak aby to zaujalo klientov, aby ten váš status mal viacej lajkov, viacej komentárov. Potom, ako napísať statusy, ktoré predávajú. Ideme zase do hĺbky, viacej do psychológie predaja, stávam konkrétne príklady, ako to robiť. No a druhý bonus, ktorý tam dávam k tomu, je, že tam je špeciálna sekcia. Tá sekcia sa volá, že otázky na Martina. A tá sekcia je o tom, že keď si s niečím nebudete vedieť rady, tak ju napíšete do sekcie otázky na Martina a ja tam budem na tie otázky odpovedať. A táto sekcia má podľa mňa nevyčísliteľnú hodnotu, lebo mne ľudia platia 200 eur za hodinu na to, aby sa vám mohli pýtať a klásť mi otázky. A vy toto máte zdarma k tomu kurzu. No a keď mi tam položíte 100 otázok, tak ja na 100 otázok budem odpovedať. Cieľom je vám natoľko pomôcť, aby ste všetky tie veci, ktoré sa učíme v kurze a možno aj niečo navyše, zavedli do praxe. Začali to používať a začalo vám to prinášať nových klientov. Tak ako Rudolfovi, Kovačovi, s ktorým som dneska volal a za prvý mesiac mu to zarobilo 1800 eur. Rudolf bol práve ten aktívny, ktorý ma v tých otázkach na Martina tak žmýkal a tak mi dal zabrať, že proste celú tú stratégiu veľmi dobre zaviedol do praxe a dneska mu to zarába kopec peňazí a hovorí, že dneska si ide najať človeka na to, aby sa mu on o to staral, lebo zistil, že mu to proste zarába peniaze a zaplatí radšej niekomu ešte ďalšie peniaze, aby sa mu o to staral ešte viacej. Lebo vie, že Facebook je skvelý zdroj klientov. Takže toto je v mojom kurze a možno ešte doplním, že ja viem, že ten kurz je kvalitný. A preto to robím tak, že dávam na to garanciu vrátenia peňazí. Proste pozrite si kurz, 21-dňová garancia je, má to 4 týždne, takže v podstate uvidíte celý kurz. A ak sa rozhodnete, že to pre vás nie je, tak mi napíšete a ja vám vrátim peniaze. Proste ja viem, že je to kvalita. A za tým si jednoducho stojím. Ta garance je skvělá prostě pro lidi, kteří třeba teďka si říkají, jestli je to pro ně, jestli to zvládnou technicky, jestli to nebude prostě raketová věda, jestli tomu budou rozumět a budou to mě zvládnout. A jako já vám tak můžu říct, že prostě ty věci, které tam Martin učí, tak prostě jsou udělané, ty věci jsou geniálně jednoduché a zvládne udělat úplně každý. Jak tady Martin říkal, že když to zvládne on, tak to dělá, tak to zvládne úplně každý. Tady jde o tu úroveň vlastně té manuální zručnosti. Samozřejmě to, co Martin učí, tak je úplně na jiné úrovni a jsou to skvělé věci. Na, pokud se rozhodnete prostě jít dál a chcete využít ten Facebook, a tady bych řekl, že bych vůbec nepřemýšlel o tom, jestli ten Facebook potřebujete nebo ne, nebo jestli vám to k něčemu bude. Prostě v dnešní době potřebujete mít webové stránky, tečka. Jakýkoliv biznis v roce 2015 potřebuje webové stránky. To stejný s sociálníma sítěma, ten Facebook prostě je pořád pro většinu lidí v sociální síti číslo jedna. Prostě potřebujete mít facebookový profil a přesto najde vlak. Pokud se rozhodnete teda jít dál a využít tady té možnosti, tak já vám přibalím ještě 3 skvělý bonusy na cestu. Jednak dostanete, aspoň z mýho pohledu, úplně úžasné věci, protože nedávám tam nějaký programy, které už byly někde natočené, prostě někdy dávno a nerecykluju nějaký starý obsah, ale dostáváte vlastně e-book Milionářem s notebookem, což je úplně nový e-book, který jsem teďka napsal, když jsem měsíc strávil na pláži v Thajsku. A napsal jsem tam o tom, jak prostě využít vlastně online podnikání, jak vlastně rozběhnout online business úplně od nuly z ničeho. Tak jako jsem to třeba udělal já, tak to můžete udělat taky. Já tam ukazuju konkrétní věci, které jsem já sám udělal. Prostě od A do Z jsem prostě přesvědčený, že lidi, kteří si tohle přečtou, tak jsou schopni hned začít s online businessem, takže získáváte tady ten skvělý notebook, který se ještě vlastně vůbec neprodává. Bude tam cena kolem 1000 koruny. Teďka ho vlastně můžete získat jako bonus ke kurzu Facebook na doby. Získáváte tam 30-minutovou konzultaci se mnou, přímo živou, kde budeme prostě se bavit, ať už osobně, po telefonu nebo třeba po Skypeu. Můžeme probrat třeba vaše facebookové strategie, cokoliv, možná z internetového marketingu, co budete chtít.
vlastně hodinová konzultace se mnou stojí 5000 korun, vy vlastně můžete využít tady to půl hodinu jako bonus. A pak třetí věc, 18. dubna, 18. apríla, kdo nás posloucháte na Slovensku, tak pořádáme tady v Brně velkou živou akci, kde vystoupí hvězdy českého online vzdělávání a slovenského, lidi jako Pavel Fara, Pavel Hrdička, Jirka Mazur, Daniela Jelínková, bude tam i Martin, takže s ním se tam taky setkáte osobně, budu tam já. Bude to opravdu skvělá akce, kde prostě nemůžete chybět a já vám tam dávám vlastně vstupenky tady na tu živou akci. Takže tady ty tři bonusy vlastně získáváte, pokud se rozhodnete hned a tu objednávku pošlete ještě do dnešní půlnoci. Pak tady ta možnost vyprší. Takže se rozmyslete. My tady ještě na závěr dáme v rychlosti dotazy, které jste nám tady ještě napsali, vylosujeme knížku, a pak se s vámi rozloučíme. A já věřím, že se uvidíme na té druhé straně, uvidíme se v tom kurzu Facebook na doby. Ale ještě, abych měl dobrý spaní, tak dám ještě tady dvě, tři otázky, které nám tady teďka přišly, které si myslím, že by mohly padnout. Silvia Lidajová, pochvala, totální inspirace. Aktuálně dokončuji svůj vlastní web, dokonce dva, a řeším, jak a co s tím dělat na Facebooku. Takže to přišlo v hodině 12. Děkuji za radu jít na začátek přes osobní stránky. Ještě mám otázku, ale to asi nesouvisí velmi s Facebookem. Kde bych se mohla dozvědět něco o affiliate programu, affiliate marketingu? Něco vím, ale mám dojem, že málo. Na závěr, děláte to skvěle, jste přirození, absolutně uvěřitelní. Přeji vám všechno dobrý, osobně i pracovně, pozdravujem. Zase jsem překládal ze slovenštiny, takže mi to nejde úplně plynule. Affiliate programu, affiliate marketingu, tak se dozvíte třeba od člověka, který se jmenuje Mario Roženský, je to náš společný přítel tady s Martinem, pokud si napíšete jeho jméno na Facebook třeba, tak ho určitě najdete. Takže ho bych třeba doporučil, je to jeden z prostě lidí, kteří jsou respektovaní nejen v naší komunitě, kteří affiliate marketing mají zvládnutý docela dobře. Zrovna teďka běží kurz, kde máte spoustu bezplatného obsahu, takže se můžete podívat na hromadu videí o tom, jak se v affiliate marketingu zorientovat a začít. Tak to nebyla úplně otázka na nás, Martine. Barbara Polášková jsme četli, ale mám tady ještě dotaz od Mišáka Šabršuly. Mišák, díky pánové za hodnotné informace, měl bych na vás pár otázek. Je podle vás rozumné investovat do placené reklamy kvůli zvýšení počtu fanoušků? Jak vysoké bývají náklady na určitý počet lajků? Nejspíš záleží na kvalitě reklamy. Takže při jaké částce za fanouška poznám, že je reklama třeba nekvalitní? Vyplatí se propagovat spíš příspěvky nebo přímo v Facebookovou stránku? Tak Martine, půjdeme nějak postupně. Tak jestli se podle tebe vyplatí investovat do placené reklamy jenom vlastně na zvyšování počtu fanoušků na stránce? No, na začátek je to dobré, lebo já to mám tak, že keď mám něčemu venovat energiu, tak to musí mít smysl. Keď mám 100 fanoušikov, tak venovat tomu energiu pre mě nemá smysl. Keď se to zobrazuje 10% ľuďom, alebo 15%, tak môj príspevok zo vidí 15 ľudí, tak to nemá zmysel. Takže na začiatok by som zapol si reklamu a jednoducho by som to urobil tak, aby som mal aspoň 1000 fanúšikov. Vtedy to dáva zmysel. Takže toto je prvá odpoveď. Druhá odpoveď je, že ja to dneska robím takým spôsobom, že si neplatím za fanúšikov. Berem to šťastie ako vyhodené peniaze, radšej podporujem a propagujem tie svoje príspevky. Funguje mi to veľmi dobre. Môj príspevok, ktorý spropagujem tak, že to mám článok, dám, že propagovať ten článok, ktorý odkazuje človeka na môj web, tak ma niekedy vyjde za 2 centy jeden klik, čo je úplne úžasné a na webe ešte na toho človeka získa mailovú adresu a časť ľudí sa stane fanúšikom mojej stránky. Takže toto je vec, ktorú ja odporúčam a je veľmi dobrá. A potom klasická reklama je veľmi dobrá, ale tam odporúčam to, že dáte si to spraviť nejakému machrovi, ktorý je v tomto proste dobrý v tej facebookovej reklame. Mám tip na takého človeka, ak by ste chceli, tak mi proste napíšte správu a pošle vám odkaz na toho človeka, ktorý je dobrý vo facebookovej reklame, u ktorého si nechávam ja robiť reklamy. Teraz mi napríklad beží na Facebooku reklama,
za posledné 2 týždne som vložil do nej 1000 eur, ale štandardne to funguje veľmi dobre, že funguje to ako automat, do ktorého vložíte peniažky a vypadne vám na konci viacej. Takže Facebooková reklama je dobrá vec, ale treba mať vychytanú, treba, aby to urobil za vás odborník. Propagovanie tých príspevkov, ktoré dáte na Facebook, môžete urobiť aj sami, lebo to je veľmi jednoduché. Já tady mám ještě dotaz od Mikuláše Liska. Dobrý večer, objevil jsem pár věcí, co jsem neznal a určitě aplikuji. A tím bych možná skončil. Panovi Liskovi bych řekl jenom, že to není nic proti tomu, co se naučí v kurzu Facebook na ruby od Martina Mažára, pokud bude pokračovat. A tohle, co tady dneska večer padlo, tak byly určitě hodnotné informace, spoustě z vás to pomohlo. Ale to, co je v tom kurzu, tak je ještě mnohem větší. A já bych možná skončil tím, že vlastně jsou tady hodně z vás prostě podniká, nebo máte nějaký biznes, nebo drtivá většina z vás. A já bych chtěl jenom tady říct, že vlastně my podnikatelé máme jednu věc společnou, že my si chceme něco koupit, a ne jako běžní lidé, že si koupí televizi a měli peníze, teďka nemají peníze, ale mají televizi. Ale podnikatelé jsou jiní v tom, že oni si chtějí něco koupit, ale chtějí i ty peníze dostat zpátky. A oni chtějí mít oboje. Oni chtějí mít i tu věc, i ty peníze. A já si troufnu říct, že tohle se děje i při vzdělávacím kurzu, tréninkovým kurzu o Facebooku od Martina. Že vlastně vy si koupíte nějakou věc, koupíte si kurz, ale ty peníze dostanete zpátky tím, že Martin vás naučí, jak na tom Facebooku ty peníze prostě vydělat. A tak jako se mu to daří u těch klientů, kteří už si tady tím kurzem prošli, protože jich taky nebylo málo, už několik set lidí vlastně prošlo tady tím kurzem. A ty peníze se jim vrátily, tak se prostě vrátí i vám. Vy ty peníze dáte a budete mít i ty peníze zpátky a mnohem, mnohem víc. Vrátí se vám i ty peníze nazpět v mnohem větší míře a ten kurz prostě vám zůstane. A pokud ne, tak prostě Martin vám vrátí peníze, protože tam ta garance, kdyby náhodou jste z nějakého důvodu se tomu třeba nemohli věnovat. A ono možná jediná možnost, jak na tom ty peníze nevyděláte, je, že prostě ty věci neuděláte. Tak i na tohle prostě máte právo a to svý rozhodnutí vždycky můžete vzít a zpět. Martin mluvil o 21 dnech, tak toho prostě využijte. Martina, ti moc děkuju, že jsi tady dneska večer byl a těším se na ten tvůj kurz. A opravdu upřímně za sebe říkám, že se na to těším taky, protože vím, že se tam dozvím spoustu věcí, které tu moji facebookovou prezentaci prostě posunou zase na novou úroveň. Tenku, já děkujem za to, že jsem se mohl přijít a pre mě to byl úžasný webinár. Já mám rád prostě webináre, kde se jde k věci, kde nejsou sračky. Proste je veľa webinárov, kde sú naozaj sračky, ktoré sú o ničom a ľuďom nič nedajú. A ja som za to, že treba ľuďom dávať proste hodnotu. A tie komentáre, ktoré tu boli, ma presvedčili o tom, že ľudia tento pocit z toho webináru mali, takže ja sa z toho strašne teším a som veľmi rád, že si ma pozval a veľmi si vážim to, jak si to celé pripravil, že proste pripravil si prezentáciu, dal si tomu čas a dali sme tomu 2 hodiny času, čo je pre mňa proste úžasné. Takže som strašne rád a ďakujem všetkým, ktorí nás počúvali a našli si 2 hodiny času na to, aby posunuli svoj biznis niekde ďalej. A teďka už je to dál, Martina, na tobě. Lidi, kteří se rozhodnou jít dál, tak ten čas jim teďka budeš věnovat už ty. A plus teda já tam budu mít tu konzultaci, takže pokud se prostě rozhodnete jít dál, tak spolu ještě uděláme tu osobní konzultaci. A jestli máte pocit, že těch 30 minut je málo na to, aby se něco změnilo, tak já vám garantuju, že vás přesvědčím opaku a těch 30 minut, které prostě spolu dáme, tak vám může úplně prostě změnit váš internetový biznis prostě na věky. A takže děkuji, že jste tady dneska večer byli, děkuji tobě, Martine, byl to skvělý večer. A umím si představit, že byl nějaký lepší úterní program momentálně na internetu, takže doufám, že jste si vybrali tady ten náš program, že jste si to užili, tak jako jsme si to užili my. A doufám, že jste si dělali poznámky a i kdybyste se nerozhodli jít dál, tak prostě i ty věci, které tady padly, tak prostě zapracujte a na určité úrovni, to, co my jsme tady řekli, tak je to jenom o tom dávat kvalitní obsah, dělat to pravidelně, dělat to upřímně a to je vše. Takže já vám děkuju, že jste tady dneska večer byli. Dělejte svůj
business vášní a uvidíme se zase příště. A to děkuji, Martin, ještě jednou, že jsi tady byl.